Tak začneme takhle pomalinku, zlehka. Madlenko, my tak pomalinku začínáme, my tak jako pomaloučku začínáme. Jo, ještě sem vpouštějte ty příchozí. Já budu zatím říkat nepodstatné informace, které nejsou nijak ani zajímavé. A tím jako by budu vyplňovat teďka ten čas. Jedna z těch informací, že dneska tady byla premiéra, a to je možná podstatná informace, odpoledne tady proběhla premiéra představení Dědeček OG, což je podle knihy Pavlinky Brzákové o posledním sibirském šamanovi. Kniha tak tady udělali Iveta, manželka, dcera Agáta a Peťa Bílková, vytvořili představení na základě té knížky. A to mělo dneska premiéru, takže my tady stylově pokračujeme v tématu šamanství, přírody, vztahu k matce zemi s dnešním hostem. A tím hostem je Mnislav Zelený a Tapana. My se nesetkáváme s Mnislavem poprvé, takže si tykáme, kdyby to bylo někomu divné. Já jsem kdysi poslouchal tvůj pořad v rozhlase a tehdy se tam rozplýval nějaký redaktor nad tím, že byl objeven nový kmen, neznámý kmen někde v Brazílii, objeven neznámý kmen, že to je veliký objev a že promluví také k tomuto objevu antropolog Mnislav Zelený. A já jsem tehdy neznal Mnislava a z rádia se vylinul takový nekompromisní hlas, který mě natchnul, který říkal, no a jsou ztraceni ty indiáni, konec, to skončili, štěstí končí, jakmile tam vleze běloch, tak to je hrozný. A teď ten redaktor se pořád snažil to nějak oslabit a pořád se snažil ho přinudit, aby řekl, že je na tom i něco dobrého, jakože byl objeven ten nový kmen a on trval na tom, že to prostě pro ně je tragédie, kontaminace bílým myšlením, obchodem, penězi, konec. A já jsem si říkal, s tímhle člověkem se musím seznámit, že mě natchnul. Tak jsme si nějak volali a pak jsme se potkali před lety poprvé při nějakém společném pořadu. A pak jsme se párkrát takhle ocitli spolu při nějakých besedách. A dneska vzal sebou Mnislav fotografie. A dnešní setkání jsme si říkali, že začneme tím, že je 12. dubna. Protože dneska je 12. dubna. A to vyletěl do vesmíru Jurij Alexejevič Gagarin. Jako první člověk, tedy jak se to traduje mezi bílými, že to je ten první, který letěl do vesmíru. Samozřejmě dogoni by na to měli jiný názor, Hopiové také. A také právě Mnislav zná názor jednoho šamana, kterému se kdysi zmínil, že první člověk byl na měsíci, že jo? To bylo v situaci, kdy... No to bylo právě v roce 72, že jo? Kdy přistáli Američani na měsíci, ale v té době jsem byl u Kofánu, to je u těch, to je v Ekvádoru, a natáčeli jsme tam film a rozbila se nám kamera, tak jsme se rozhodli, že zajedeme zpátky do Kita, že tu součástku někde seženeme a říkám si, že by bylo dobré třeba někoho vzít sebou jen tak. A říkám Maša Kurimu, což byl a je šaman. A říkám ty Maša Kury, co kdyby si jel s náma na vejli do Kita? Upozorňuji, že nebyl nikde. Jako nikdo z nich nebyl nikde, protože oni nemají touhu někam jako my pořád vandrovat a courat. A ne, oni se držejí své rodné hroudy a speciálně ten šaman se věnuje svým lidem a nemá žádnou chuť někam jít a prezentovat se. Oni se neprezentují vůbec. Čili nebyl nikde. Naložili jsme ho do autobusu, nejdřív do lodě a jeli jsme asi den a noc přes Andy do Kita. Teď on tam jel v té své kužmě, v té tunice, že jo, brko v nose také. Tady? Ne, to je ještě jiné, ale vypadal podobně. A takhle jsme vystoupili tedy v Kitě a jdeme po té hlavní třídě Diezde Agosto, to je nádherné místo v tom Kitě, tam prostě jsou obrovské reklamy, auta, krásný ženský se tam procházejí, džamba tam přistávají, protože letiště tenkrát bylo uprostředka města, takže už měl vystrčený ty nožičky a hřevalo
a auťáky, že jo, bouráky, a my jsme šli a on se ani jednou po ničem neohlídnul. Vůbec po ničem. Ani nezved hlavu, když to jumbo nad námi bouřelo, nebo když houkali ty obrovský bouráky americký. Vůbec šel tam a nic se ho netýkalo. A já jsem říkal zatraceně, nějak bych měl, abych mu dokázal, aby získal úctu před naší civilizací, se mu říká, ty mašakury. Zrovna teďko, tam ještě byl takový srpeček měsíce, představ si, zrovna teďko naši lidi chodí po měsíci. Tak je podíval a řekl, my tam chodíme od jak živa. A tím to pro něj skončilo. Dál už se prostě o tom, vůbec se o to, tím to skončilo. Přestal se o tom totálně bavit. Jo, čili my jsme ho neupoutali ničím, jedině tedy potom chtěl jít na záchod, že jo, tak jsem mu vysvětlil, jak se to splachuje, a on když to stáhnul a stříkal mu ta voda do zadku, tak vyletěl a křičel, vodopád bílého muže. Tak tímhle tím jsme ho upoutali, jak ta naše civilizace, jo. Já vás jenom poprosím, jestli se můžete přesunout spíš někam sem, abyste neseděli ve vchodu, kdyby někdo chtěl třeba, protože jako víte, Dušeká se dělá bez přestávky, plynule prostě pokračujeme, do nějaké, říkali jsme si dneska, zmyslali třeba ty 2 hodinky do 9:30, tak, s maximálním přesahem do 10, že bychom tedy nechali uvolněný vchod, aby ti, kteří potřebují třeba na záchod, nebo si jdou něco koupit během toho. Nebo kdyby hořelo, tak nebo kdyby hořelo, musí únik. A nebo kdyby ten člověk chtěl něco strávit, zpracovat nějakou informaci a nechtěl poslouchat další a další slova, tak aby mohl na chvilku odejít, tak tady nechme průchod volný. Dnešní průchod by měl být prostě volný. Je Mislav připravený na vaše otázky? Je tu někdo, kdo neví nic o Mislavovi Zeleném? Jako kdo to je, co dělá? Je tady takový člověk? Dobře, je tady pár lidí. Tak Mislave. Ano. Řekni, prosím tě, takové ty základní věci. Jak dlouho ty se stýkáš s Indiány, jihoamerickými, teda amazonskými? Tak stýkám, já tam jezdím. Jezdíš? Jezdím 45 let, nebo začal jsem před 45 lety. Můžu tě zeptat, kolik ti bylo? No, to mi bylo o 45 let míň, že? Logicky. Jo? Tak asi, no. No, no. Takže já se nenechám chytit, ne? A takže a já jsem tenkrát projel celou Amerikou, že jo, stopem a tak, že jo, s těma 65 dolarama, jak o tom všude říkám, no a nějak ta Amazonie mi přilnula k srdci, že jsem viděl, že tam se ještě mnozí lidé chovají přirozeně. Tak, jak jim jejich zákony kážou, přírodní zákony, že to jsou normální lidé, a takže potom, když jsem si projel všechny ty Máje, Aztéky, Inky, tak jsem začal vlastně být neustále vtahován do té Amazonie, do té džungle, do toho pralesa, kde díky tomu pralesu vlastně ti zůstali pořád na té úrovni lovců a sběračů, což je ochránilo ty prvních 500 let před bělochy, ale bohužel teď už tedy i na ně došlo, takže ta naše civilizace zase, ta velká konkista, to dobývání vlastně pokračuje teď v té Amazonii. Že jo? Proč? Protože tam jsou zdroje. Že jo? Čili vyrabovali jsme zlato, platiny, že jo, stříbro, a teď je na řadu něco jiného, teď je na řadu energie, že jo? Teď je na řadu třeba niobium, to je takový nějaký speciální kov důležitý pro ajťáky, že jo? To já už nevím, ale je to strašně důležitý. A takže a taky farmaceutický průmysl. No jo? Samozřejmě, farmaceutický průmysl a dřevo, že jo? A vzácné dřevo. A samozřejmě nafta, jo? A bohužel tohle všechno je začátek konce, protože my jsme, jak říkám, nenasytní a chamtiví, a oni to nekácejí pro nás, pro sebe, ale pro nás ty lesy, takže vlastně my všichni se podílíme na tom konci této nádherné civilizace, která v sobě má to kouzlo toho dětského věku naší planety. Že jo? A to je to nádherný. Takhle jsme někdy dřív všichni žili,
takhle už žít nikdy nebudeme. A já, když jsem s nimi strávil několik měsíců, protože jinak, když tam jste na chvíli, tak to nic nevycítíte. Že jo? To je turistika, to je cestování. Já tam jezdím na pobejvání, pobejt, jako u nás na chalupě, tam v Rokytnici říkají, přijď pobejt, čili já tam přicházím pobejt. Protože je dlouhým časovým úsekem, vy se dostanete přes tu skořápku, kterou vidíte, se dostanete dovnitř. A to je to, co pro ně důležité, to je pro ně to primordiální, z čeho oni žijí, že mají v sobě duchovní režim, který je drží na té úrovni toho skromného člověka, který se považuje pouze za drobné zrnko tohoto vesmíru a ne za pána všeho tvorstva. Vy jste měl taky velké štěstí díky svému příjmení, že? Já jsem takhle, já jako časem mi to říkal ten můj kamarád, říkal, člověče, jsou taky znamení nějaká. Že jako my, pochopitelně ta naše věda odbourala spoustu takových věcí, jako je tušení, předtuchy, jo, takový různý věci, který vám říká vnitřní hlas, hele, neblbni, nechoď tam, něco se stane, ale vy si pak racionálně řeknete, to je blbost a pak se třeba něco stane. Jo, čili i ty znamení, vy potkáváte něco, co vám napovídá něco, ale vy si toho nevšimnete, nebo si říkáte, že to je blbost, nebo neberete na to ohled. A jedním takovým mým znamením bylo vlastně moje jméno, že jo? Protože pro Indiány zelená barva to je pozitivní barva, pozitivní element a to mi opravdu dost napomohlo na ten rozjezd. Protože samozřejmě ty rozjezdy jsou tam nejsložitější, abyste se tam uchytili, protože většinou oni nemají zájem s vámi komunikovat. Proč? Jo, to se mi stalo u těch kufánů, který mě vyhodili, že jo, který mě vyrazili, protože já jsem tenkrát, to byl můj první jakoby pobyt, tak jsem tam jel na blind a snažil jsem se dárky a nože a peníze a tohle. A tak jak to nefungovalo, protože oni nemají zájem a vlastně ten běloch je vždycky pro ně cizí element, cizorodý element, který vždycky přinášel zlo a neštěstí. Že jo. Takže, no a tady se nám stala taková historka, že se také rozšiřují, já bych nerad taky pořád tady mluvil. Ale no, tam, jsi tady od toho no, jo, aha, já tam totiž, jo, jsem začal chápat ty závratní rozdíly mezi námi a jimi, nejenom v tom, že jako jsou pomalovaní, že tedy věří nějaký ty duchy a tak dále, ale mají jiné hodnoty, jiné životní hodnoty a jiný vztah k životu jako takovému a k smrti. A to je dost zásadní. A po celodenním čekání, že nás tam pustí, oni nás tam nepustili, tak si představte, že můj kormidelník, to byl nějaký voják, seržant, najednou vidím tam dole, se tam něco děje a on skočil do vody a zachránil tam to kofánské jedno dítě, které se tam začalo topit. No a tak ho přines a vidím a tak já jsem si řekl v duchu jako správný běh, no tak teď to je, mi přihrálo štěstí, že jo, náhoda, zahrál, no a teď samozřejmě, že jo, tady bude vítání a bude pijaty, no, bude slavnosti a něco všechno, že jo. Vděčnost bude nějaká. Ano, protože my jsme na to vychovaný, jo. A on to tam přinesl a oni se ho ani skoro nevšimli, že jo. Vůbec nekomentovali, nepoděkovali, žádná vděčnost, nic. Vyrazili nás. Teprve opravdu za dlouhou a dlouhou dobu nebo mi začalo docházet, že je to tak správné, jako proč by měli být vděční, jako z jakého důvodu. Já když někomu zachráním život, tak to zachráním, protože to chci zachránit, protože to považuji asi za dobré, ale tím to končí. Zachráním a odcházím. Nevyžaduji žádnou pozornost, nevyžaduji žádný mass media, aby se o mě psalo nebo dostával dary nebo ne. Oni tam nekšeftují se životem a smrtí. Nic takového tam není. Takže to byly takové ty první rány,
který jsem dostával dost tvrdě. Po druhý se mi to stalo u jiných indiánů, kde zase jeden indián starý umírá taky. Byl 80 letý skoro, což na tropy je neuvěřitelný. A já říkám, ty šajta, no krev ze země, ze zdola, ze zhora, že jo. Tak já jsem hnedka tetracyklín, Slovakofarma Hlohovec, že jo, tenkrát. Tady jsem mu dal také ty pilulky, říkal, hele šajta, jednu ráno, jednu v pol... No a druhý den přijdu, už tam nebyl, že jo, protože samozřejmě antibiotika zabrali jak blázen, protože nepoužívají. A už někde jezdil na ryby, ale v tu ránu celá ta osada, celá ta vesnice, celý ten kmen vlastně, jako začal chladnout vůči mně, to už se tam byl tak měsíc. A začal se ode mě odtahovat a já vůbec jsem netušil, o co jde. A naštěstí Ramájo, náčelník, s kterým jsem byl v dobrých vztazích, jsem ho učil česky a on mě učil sešsky, takže to jsme měli takový dobrý vztah. A on jako říkal, no hele, tenkrát mi říkal i čaj oši, bílá opice. A ty hele, i čaj oši, to udělal si chybu. A já jsem netušil, jsem myslel, ty si toho člověka neměl zachraňovat. Jo, a jo. A od té doby jsem se zařekl, že nebudu pronikat do těchto záležitostí, protože opravdu to je někde jinde. Protože ano, šaman Johae jednou prohlásil, že šajta viděl malovaný ďábly a v tu ránu je odsouzen smrti a musí zemřít, prostě zemře. A tím to všichni přijali. A teďko nějaký mladíček bílej přijde a zachrání ho. No co to znamená? No to je úplná tragédie pro ně, že najednou se převrátí nějaký hodnoty. Ten šaman, ten ztratí svoji autoritu, já mu ji tedy zničím a tak na mě vyhlásil ostrakizaci, že jo. No a ta ostrakizace, to je vlastně největší trest, který tam existuje, tam jiný není. Ostrakizace vlastně znamená, že když je to na indiana, že vlastně je vyobcován z kmene, že jo, a pro něj to je konec, že jo. Pro mě, že tedy bych musel vypadnout, ale díky Ramájovi jsem to takzvaně ustál, že jo. Pak mi bylo řečeno, že ho musím navštívit a tak dále a udělat určité takové společenské tachy. Ano, šamane, já jsem se tedy doslova bál tam k němu jít, protože on mimo jiné, že byl šaman, byl taky čaroděj. To znamená, že on uměl a zabíjel lidi. Takže on byl takový ambivalentní. Takže to bylo pro mě takové náročné, ale tím chci jenom říct, že je důležité, když ten šaman, když jednou řekne, že někoho vyléčí, tak ho musí vyléčit. A když ho nevyléčí, tak ho nevyléčí, ale vždycky tím získá tu autoritu, ne, povýší si svoji pozici. Nesmí to být naopak. A protože oni ten vztah k smrti mají zcela jiný než my, tak jestli někdo umře, tak prostě umře. Jako rozumíte? My pořád si oddělujeme tu smrt, jako že to není, že to je někde jinde a ten život je tady a smrt je tady, ale pro ně ne. Život a smrt jedno jest. To je jedna věc. A ten přechod je strašně klidný, pohodový, protože od malička ten šaman od 5 let připravuje děti nejenom na život, ale připravuje na smrt. Ostatně nedávno jsem slyšel krásnou diskuzi jednoho pátera, Orko, který říká vlastně, vážení, co si myslíte vlastně Bible, Talmud, Korán, to všechno je pouze příprava na smrt. To je příprava na smrt. Čili jako ten život najednou tady jako ztrácí skoro důležitost, jo? Jo, čili to je pro nás něco nemyslitelného, protože my se toho života držíme zuby nechty, že jo, zuby nechty a takzvaně za každou cenu. To znamená, že pojídáme obrovské množství léku, to roste ty tuny, to do sebe cpeme a vlastně my zaplevelujeme svůj genofond, což indiáni nezaplevulují. Čili jejich genofond je absolutně čistý, nenarušený. A proto vlastně ti, kteří projdou tou 30-40% dětskou úmrtností, což je přirozený výběr, tak pak ty lidi jsou zdraví. Ti, kteří přežijou, jsou totálně zdraví.
Takže já, když jsem k těmhle kofánu mážení, který mě zpočátku vyhodil, a pak jsem se tam nějakým podrazem přeci jenom dostal. Podrazem, no. No, řekni. No ne, byl to kulturní podraz. Kulturní podraz to byl, že já jsem odjel pryč asi půl dne a tam byl takový kofán, který tam žil z Míšenku, tak tam jsme se teda ubytovali. A týden jsem kul pikle a najednou vidím, jak jako proti proudu toho akvareka staré ženy a holčičky bydlama jedou proti proudu a asi za hodinu se vracej se suchým klestím. A hnedka mi to doklaplo. To už jsem měl nějaký roky za sebou školy a nějakou literaturu dočet a bylo mi jasný, že to je součást tvrdé sexuální dělby práce. Co dělá žena, to nedělá muž a naopak. Absolutně to mají rozdělení. Neexistuje skoro. Tak já jsem říkal, aha, já jim dám šok s tím, že já udělám ženskou práci. No a to se zdařilo. Půjčil jsem si pirogu, půjčil jsem si mačetu, udělal jsem československý prvosjezku z Aguvarika, že jo. Vyhybil jsem nahoru a tam, kde byla ta řada těch fantasticky nádherných, silných indiánů s těma opeřenýma oštěpama, tak nejenom tam nebylo nic. Klidně jsem vešel do osady, to bylo asi takový 8 chatrčí, ty kacky jsem také rozdělil, sednul jsem si do prostřed vesnice a čekal jsem. Hodinu, dvě. A teď jsem viděl v těch bambusových škvírách, těch domků, jak tam ty očička mrkají. A pak jsem se dozvěděl od toho mýho kofána, že mezi tím ty chlapi utíkali pralesem a ptali se, co se děje, komu ty klacky patřej. Byly prostě vyvedený z míry. No a samozřejmě děti, ty jsou nejvíc vydavější, ty začaly vylejzat tak za hodinu a půl, že jo. Začal jsem si s něma hrát, no a tím pádem se to uvolnil a tím pádem jsem se tam také vmezeřil, že jo. Takže vlastně jsem je, běložsky jsem je podrazil, že jo. Ale už jsem tam byl a prožil jsem tam nějakou dobu, že jo. A právě tomu Mašakurymu vždycky říkám, hele Mašakury, vy chodíte tam pít to vaše jaché, to je druh ajahuasky, také přes tu řeku a já bych si taky rád, že jo, to zkusil. A on říká, kde pak? Ty nemůžeš, to je pouze naše, to jsou naše drogy halucinogenní. Tak je to samozřejmě neřekl, že jo, on to řekl jinak, ne tak exaktně. A ty nejseš jiný, a ty jsi neprošel iniciaci, ty nejseš náš, i když tady žiješ a to, ne, tobě to nepatří. A od té doby já jsem se zařekl, 45 let jsem prostě, odmítám brát drogy a odmítám to u všech lidí, kteří to berou, jedině z důvodu požitkářství. Protože my, proč kouříte? To je hlavní droga Ameriky, od severu až na jih. Pak jsou další halucinogenní drogy, ale tabak je také halucinogenní, když ho kouříte od rána do večera, že jo? Ale vy ho kouříte pro požitek. A oni ho kouří pro poznání svého nevědomí, jiného světa. Takže on vlastně od 5 let s těm dětem dává to jaché a postupně oni pozorují ty různé přeludy a on jim vypráví, on s nimi komunikuje, co je dobro, co je zlo, kde je nebezpečí, kde mají svoje přátelé. A takhle vlastně uvádí do toho jiného světa, kde on svým nevědomím poznává duchy, duchy lesů, pralesů, hor. A ten styk se stává důvěrný. A postupně se zvyšují ty mračná, ty obludy tam se na něj vrhají a on musí se prát a bojovat a ten šaman mu napomáhá, aby ten souboj vyhrál. A přichází na poslední stupeň poznání a to nejvyšší poznání je jaké? Už jsem vám napověděl. No, poznání vlastní smrti. Každej pozná svoji vlastní smrt. Padne do nějakého, jak si říct, komatu nebo do něčeho a ten šaman ho dostává zpátky ven. Čili všichni už se setkali s tou smrtí. Jsou na ní připraveni. Ostatně, když se dítě narodí, tak šaman udělá tento pohyb a udělá jakýsi virtuální otvor, kudy vyjde ta duše
když tělo zemře. To znamená, při narození se už myslí na smrt vážení. Kdo to u nás dělá? No, to je absolutně někde jinde. Jo, takže on je připravuje a potom oni někde sedí, že jo, 14 dní, 3 týdny na skřížené nohu a čekají na oslovení přírody, ducha a tak dále. A to už jsme u iniciace, že jo, to by se mohli povídat dál a dál. Takže to je, to no, on to mě vysvětloval. Ne, to by si taky musíš říct něco. A to je... Ale ty jsi říkal, že po těch 45 letech se tam vrátil. A teďko si představte, já jsem mezi tím dělal jiné kmeny a před nějakou dobou jsem si říkal, co asi ti kofáni dělají. A já vlastně začal jsem objíždět jakoby znova, protože mi to strašně lákalo. Co se tam stalo za 40 let? Jestli tam žijí, nebo nežijí, nebo jestli už všichni mají montérky od Shellu a montují někde jako pod autákem, což jako většinou tak je, bohužel. A tak jsem byl až, nebo jestli mi zase nepřijmou a budu se tam muset nějak znova mezeřovat. Čili byl jsem celý rozechvělý, byl jsem skoro až nervózní. Přijel jsem tam, zařídil jsem si to už teďko jde, že jo, přes nějaký internety, že dokonce jeden kofán už mi tam přijel s člunem motorovým a teď jsme přijeli do té vesnice, která už jako vypadá jinak, samozřejmě už jsou plechové střechy, že jo, a běhají a řve tam metalová muzika, všude basy od Plzeňskýho, že jo, a betonové chodníčky a no, jako, nicméně jsem tam potkal dva mý bývalí kamarády, Alejandra, který tam opravdu chodějí v těch tunikách. Potkal jsem taky toho Enrika. Představ se si tomuto Enrikovi jak 80. A teďko, jak jsem před chvíli říkal Jaroslavovi, vlastně já jsem se tam potkal se všemi těmi, s kterými jsem tenkrát komunikoval. S kterými jsme byli jakoby jedna generace. Před těmi 45 lety. Takže já byl nadšenej, že jsou tam pořád. A ty jejich děti samozřejmě to už mají džíny a ty už chodí do práce a mají mobily, ty s tím lepší zacházejí než já. Ale ta je ta stará generace, ta to pořád drží. A tenkrát Alejandro mi říkala, dobře, jeď ještě dolů, 8 hodin tam uvidíš další kamarády, až se vrátíš, uděláme posvátné noční pití jaché. Dělám to pouze už jenom já, umím vyrobit ten druh ajavasky ze speciální kombinací a tady Virchílio už je jiní, my dva celou noc tady pijeme a komunikujeme s duchy jaché. A tehdy jsem říkal, dobře, ustoupím po 45 letech. A odjel jsem dál. To je ten Bruce, to je syn náčelníka Bolívara, který mi tedy vozil. Jedeme dál. A jel jsem asi 8 hodin po té řece Aguarico a tam jsem vystoupil, dějme to rychlejc, a tam jsem vystoupil u mého přítele Lorenza. To je jako také vypadá ta vesnice teďko, jo, už normálně igelitový pytlíky a umělohmotný židličky, jo. Ale tam ještě vidíte, ta chyše je podobná, už mají tedy pušky samozřejmě, kolečko divoký prasata zastřelený, že jo. Takže jako ty stavby ještě někde vypadají původně, že jo, ale už to samozřejmě jde rychle pryč a ty děti, to už samozřejmě, ty sem jezdí někdy jako k babičce na vejlet, jo. Tady mají babičku, a jinak třeba dělají v tom Lago Agrio, tam jeden říká, že vydělává $600, že jo, na poloviční úvazek, jo, dělá tam. A to je Alejandro. Alejandro, to ještě ta původní kuchyň, tam táhne banány, jedem dál. A ale ty kůly, to potom se k tomu vrátíme. Ty se vrátíme, no, také jsem u něj bydlel, on mi ještě půjčil moskytéru, no a jedeme a v kapibary, že jo, ty už tam pěstujou, ty už nelobějí, že jo, to už se pěstuje, no, nebo chová, pardon, omlouvám se. No, tady je zajímavý, ještě on se chová trošku jakoby postaru, když jde do pralesa, tak si sundá boty a chodí bos, jo. To je jako ta mladá generace už ne, že jo. No a ukazoval mi tam různý tedy léčivý rostliny a podobně a to je ta chýše, kterou za ten měsíc, když jsem přijel, tak tady se odehrávalo
to je uprostřed džungle, to posvátné pití jaché. No, a to je ta řeka Aguarico a po ní jsme svištěli 8 hodin po proudu, jo, takže to bylo dost daleko. A totiž část toho Durena, té vesnice, se rozhodl, že půjde udál od civilizace, aby je ta civilizace nerušila. Protože oni ke svému životu totiž potřebují klid. Oni nesnášejí hluk, nesnášejí světla. To všechno ruší jejich kulturu, jejich způsob života. No tak jsem, to ještě byly takové setkání. No a také už je ta mladá generace, ta je už, vidíte, to je normálně oblečený, jako my, že jo, tam všichni čučí na televizi. No. Jedem. Ne, to je nezajímavý, jo? Jedem, to jsou také ještě, také vypadaly ty chýše. A to je můj přítel Lorenzo. Prosím vás, 40 let mě neviděl. A normálně mě okamžitě poznal, oslovil mě jménem a mě to připadalo, jako kdybych odešel včera. Já jsem to nepochopil, protože 40 let je obrovská doba. Jo, a zvlášť, jako oni neměli důvod si říkám nějak pamatovat, čili to jsem vůbec jako to nechápal. Takže on mě ubytoval tady na zemi. Také vypadají tedy ty kuchyně tam, že jo, to je jeho manželka, tam se vždycky suší maso, to je jediný druh konzervování. To je jeho manželka Lucila, ta chodí taky ve svém původním kroji. Tady v této malinké osadě je to osada Lorenza a jeho 3 dětí a vnuků. To je malinká osada. Tady je to pořád stejný, jako to bylo dřív. Jedeme, jo? No, takže jako příjemný chlapík Lorenzo, vidíme, tam má v uších jako místo pro náušnice. Jedeme dál, vidíte, jak je člověk bílej. Bílá opice. Nechutně bílá opice, spíš růžová, skoro by řekl. Tohle to tam pořád něco pípalo, já jsem si myslel, no tak pračka tady není, televize tady, počítač nepípá, a on to byl, to je ten pták, který tam zdomácněl a on vybírá v těch škvírách všechny zvířátka, škvory, lítající, šváby, jo, všechny brabence, čili to je takový biolit ekologický, že jo. To je jenom pár ukázek zajímavých takových vrouků, který jsem v životě neviděl a asi těžko už uvidím. Protože to je území obrovsky, ta biodiverzita je zde obrovsky veliká, se nedovedu ani představit. Pak jsme hnedka vyjeli na rybolov, té Marvi, to je jako se stal takovým mým dětským průvodcem. Ten se pořád jako ukazoval, jak umí les po stromy a co, jak umí chytat ryby a byli prostě vynikající. Ty děti jsou samozřejmě vždycky v tom vztahu nejpřímější. No a tohle to je, prosím vás, náčelník Bolívar, kousek dál měl ještě další vesnici a to byl vlastně, jemu bylo 9 let a byl první před těma 45 lety, který vylez zvědavej na to bílého člověka, jak jsem tam jim přinesl ty klacky. Tak on byl první, Bolívar. A on mi říká, to je celá jeho rodina, to si navlíky taky ty kimona, že jo, když už jich tam moc jako nepoužívají. A on mi říkal, no, že je strašně rád, že mi zase vidí, že si o mě tam povídají. Ale neřek proč a jak, to oni neřeší. Oni vám nevysvětlují věci, tak to je a netušil jsem proč. No a teď mi ten Roin, co tady ukazoval, spoustu jeho řemeslných výrob, že jo, zpracování potravy. Jo, tady už se začal, pro kvůli mě, se začal zdobit jako před těmi 45 lety. A prakticky i ty náhrdelníky, ať už jsou to ty skleněné, nebo ty jaguáří náhrdelníky z těch tesáků, nebo i ta čelenka, vůbec těch 45 let se nezměnila. On ji pečlivě ochraňuje. Jo, čili, protože to je pro něj, jo, ty tesáky ukazují, jaký je dobrý lovec. To je všechno
vizitka pro něj, je to vizitka. A chlap je ten, který se zdobí, že jo, žena tak moc ne, že jo, ale chlap, no samozřejmě, protože zase to je podle přírody, že jo, v přírodě je kohout krásný, ale slepice nestojí za nic, že jo. No ne, nesmíte se, tak to je prostě, naše civilizace všechno zkroutila, dělá to obráceně, že jo. Protože ten chlap má být krásný, ten chlap má nadbíhat těm ženským, že jo. Ta ženská má být, se hrabat někde v popelu, že jo. No vidíte, jo, nádherný peří, no tohle to samozřejmě jako ženy nemývají. Pečlivě se maluje. Jemu to trvá tak hodinu a půl, dvě hodiny. To je takový průměr přípravy slavnostního zdobení. Tady má to achiote, to je speciální plod, z který tedy dostává tu červené barvivo, že jo. Ty náhrdelníky dohromady váží snad 5-6 kilo, že to je obrovská váha. Samozřejmě už má hodinky, jak vidíte, že jo. No, Lucila taky se trošičku přizdobila. Ne sice moc, ale trošku. To jako dělají na moji počest. A já pořád jsem si říkal v duchu, tak to je celý také, jak to asi je. Ženy taky se maluje, samozřejmě. Tam je můj ranec, tam jsem spal. Tak to je Lucila. A z čeho je ten náhrdelník? To jsou semena, jsou obrovský palmový semena. A tamto to jsou skleněný. No a potom jako jsem byl vyznamenán tím, že jeho čelenku jsem dostal, namaloval mě a oblíknul mě do jeho... No a tady se dostáváme zpátky, k té ayahuasce v těchto těch kotlích. Ten Alejandro to celou noc vařil. A ještě, než začneme to jaché, vám povím jednu historku, která souvisí právě taky s tím zdravím a smrtí a životem. Jako my máme dojem, že ten šaman je tam od toho, aby léčil a vyléčil. V žádném případě. Ten léčí velice výjimečně, protože to je pro něj obrovsky náročné. Fyzicky, duševně, časově. To je několika měsíční příprava. Musí mít tedy přípravu, nesmí tedy pojídat, musí mít speciální dietu, že jo, nesmí mít nic společného se ženama a tak dále, že jo, musí držet celibát, vlastně jako kněží, musí držet celibát, že jo, aby prostě nějaký přízemní záležitosti se ženou ho nerušili v těch duchovních procesech, že jo. Takže to je pro něj velice náročná záležitost a to dělá to opravdu jenom někdy a nikdy takzvaně neléčí na doraz, jak se tady snažím. My léčíme na doraz takzvaně za každou cenu. On ne, když už to prostě nejde, tak to nejde. A tím, že člověk zemře, tím nezaplevuluje těmi svými chorobami ten genofond. Jo? To je to, že my bojujeme o ten život a tím, že o něj bojujeme, tak ničíme lidstvo. Proto já říkám, že lékař je největší nepřítel lidstva. Ale největší přítel člověka. Pozor, jestli vidíte ten rozdíl. On léčí ad hoc toho člověka, aby ho zachránil za každou cenu, ale v tom dalekém horizontu ničí to lidstvo právě těmi léky a tím vším. Že? Takže to šamani nedělají. A já, když to říkám mýmu lékaři, on říká, no jo, tak vám se to řekne, a pak přijdete pro pilulku, že jo, a to, já se říkám, no, tak už člověk je zvyklý. A je nakaženej, no, tak jistě, už jsme, tak jsme vychovaný. A tam ty lidé trpí, například, když se jim kazí zub, no, tak čeká, až, samozřejmě ti pořádní indiáni, kteří nemají, neznají cukr, tak mají perfektní zuby, ale tam, když už přijde civilizace, tak a teď on čeká, až mu ten zub se vyžere. Víte, jaká je to bolest? To asi snad ví každý, že jo? A on tu bolest prostě musí vydržet, až mu prostě ten zub vypadne a život jde dál. Čili ta bolest je tam, to musí každý vydržet. A mně se stal takový případ právě u těchto kofánů, že já mám nějakou vyhřezlou plotínku, jo? A nesmím také zvedat těžký
těžké předměty, ale protože já rád participuju a tak na to vždycky zapomenu a zrovna se sklízely banány a to jsou právě takový ty veliký, jak jsme viděli, že ty mají kolem 40, možná 45 kilo jako pytel cementu a tak jsme přijeli s těma banány, s těma trsama z pralesa a teď oni mají tam ty šíše na kůlech, víme proč, že jo, aby když přijde povoden, oni vodí přesně, jak vyjde vysoko voda, že aby se zachránili, nejsou hloupí, tak si říct jako kde, že jo, kde pak se divíme, že najednou přijde voda, že jo, se divíme, no. Oni se nedivějí, protože jako vědí, že jo. Takže oni vědí, že to musí mít ten metr a půl, že jo. No takže ten metr a půl jsem to jako zvedal a ráno jsem se nezvedl. Tam se ležel na té bambusové podlaze a teď jsem na vlastní kůži vlastně poznal, jak oni jste takovému člověku takový normální, obyčejný nemoci jako chovají. Tam se každý z toho musí vylízat sám. Každý musí sám sebe buď vyléčit nebo vylízat. A vůbec nepomáhají. Ta Lucila mi tu, samozřejmě oni mi vařili, ale pořád mi tu snídaní dávala na stejné místo. Já jsem ležel tady. Ne, že by mi to přinesla jako u nás, řekneme, do postele. U nás normálně, když taky ležíte, tak vás obskakujou, běhají, že jo. Elektrická dečka, tohle, ňu, že jo. Ani slovo. Ani slovo, jako jak ti je, a netrpíš, jo, a chudinko malá. Tam jsem ležel, tam mi to položila a já jsem se plazil k tomu. Jim to vůbec nevadilo, oni také chodili kolem mě, přeze mě, že jo. A jako teď, když mi na mě přišla potřeba, vážení, jsem šel čůrat nebo na záchod, no to byl pro mě nepřekonatelný problém. Je to vaše dělo. To je tvůj problém. Vůbec mě, já jsem musel se také doplazit, tam nejsou schody, nebo tam je jen takový kůl, jsem se zářezal, jsem se sesul, ten metr a půl, tam do toho písku a bláta, někam jsem se odplazil. Vzal jsem si teda nějakou palici, nějakou větev, abych se postavil a mohl jsem udělat potřebu. A oni vůbec nic. Ne, že by mi třeba šli podat papír nebo to, ne. Nic. Nebo tušku. Nebo, no. Takže zase jsem se plazil nahoru a také to trvalo ty tři dny, dokud samozřejmě ta plotínka se zase nedala do pořádku. A oni jakoby nic pořád. A pak mi došlo strašně důležitá věc. Oni se ke mně chovali jako k zdravýmu. Hlejte, to je strašně, jako to je záležitost zase magie slova. Ale když pořád mezi sebou se bavíte a chcípáte a co vás všechno bolí, no tak vás to bude bolet pořád. Ale když zajdete za kamarádem, jak tam leží v nemocnici a řeknete, ale já jsi tě skopnu z postele, běž. A chováte se nějak, tak mu spíš pomůžete, než když ho litujete. Proto litování, to je katastrofa, že jo? Čili ano, a mám, prostě pomáhá to. Chovají se jako k zdravýmu. Tak to jsem si tam zažil u něj, tak to jsem rád, že mi tohle to došlo, že tak je to správné totiž. Je to nádherný. Už to chápete, co jsem slyšel tehdy v tom rozhlase. Proč jsem byl nadšený z toho člověka. No. A jenom jsem chtěl říct, že jak ses tam plazil v tom bahně, tak mě pořád běželo v hlavě, že jsi byl 4 roky velvyslancem, viď? Ano. Ta představa. Pět let. To je náš velvyslanec. Ano. No. Tak samozřejmě to v Černínu, jako ty přednášky nemám, nebo já tam nemám vůbec, jo, ale to ne, to samozřejmě jako, no a tady už mají chlapci připravený hamaky, na který se budou v noci pak houpat a pít a budou zpívat, že jo, a rozmlouvat se svými duchy a já jsem se teda rozhodl, že tedy se taky napiju, ale ne zase moc, protože nechci zase pronikat do jejich duchovního světa. Zase já jsem v tomhletom velice, já nevím, jak bych to řekl, se na to dívám s obrovskou pokorou a nechci, aby tam ta moje běložská duše, která je prostě běložská, a aby jim to nějakým způsobem ničila. Samozřejmě oni se musí zase pořádně namalovat, musí se
náležitě připravit, musí se náležitě ozdobit, protože na to setkání s těmi duchy musí být náležitě připraveni. Nesmí být špinaví, nesmí být v hadrech, čili to nejlepší si musí na sebe vzít. Tamto, to je tabák, třeba po té levé straně, jo, to je tabák. Tady vidíme ty hromady a hromady korálů. Tak to je ta chýše, kde jsem si taky roztáhnul svoji hamaku. To tmavne, víš, tak mě napadlo, že by pak byla jenom černý políčka. Ano, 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 ano. Takže tady ještě se, samozřejmě oni se zdobí taky trávou, speciálně trávou, palmovými listy. A ta pana? To je ono? Ty palmový list? A ta pana, palmový list a ta pana. Tak tito jsou poslední dva v celém kmeni Kofánu, kteří ještě dodržují. A proč, to je, proč jsou poslední dva? Proč další někdo nebude? No protože jako ty ostatní to opustili. Prostě už je jako ta naše civilizace je v cucla. To je krásná ta čepice. No to je takový malinký jako takový náhrdelník. Ta náhrdelník je ta čelenka. Vidíte ramena ozdobený palmovými listy. To je Virgilio, to je ten druhý. Čili v celém tom Durénu, kde je takových 300 indiánů, jsou oni poslední dva. A oni nemají nějakou vůli to někomu předávat? Indián je absolutně svobodný, oni nikdy nikomu nic nevnucují. Hmm. Buď chceš, je to tvoje volba, nebo nechceš. Nikoho nenutí. Hmm. Jo? To je jako, řekněme, bychom to mohli nazvat až jako nedostatek z našeho pohledu, že jako říkají, hele, musíte dodržovat naše tradice. Ne. Prostě, když nechcete, tak nechcete. Jo, čili takhle je asi vyzdobený proto, aby mohl rozmlouvat s duchy Aché. A to muselo být od tebe takový velký rozhodnutí po těch letech, že se toho napiješ. Bylo to pro mě velký rozhodnutí, ale já když jsem viděl, jaký mají ke mně vztah, jak si mě jakoby, nechci říct, jako váží, o mě všude mluvěj a pořád jsem nevěděl jako důvod proč, no tak jsem si řekl, když mi to nabídli, nemůžu říct ne. Tenkrát mi řekli oni ne, a když mi tentokrát řekl Alejandro, pojď, tak jsem tedy... A samozřejmě do toho tabák, že jo? Jejich tabák, který tam pěstují, že jo? Pro takový indiánský šaman. Takže moment, tady se zastavíme chvilku, nebo dej to ještě na zpátek, jestli to dej. Takový indiánský šaman, když třeba léčí, že jo, tak vykouří spoustu tabáku, že jo? Spoustu doutníků, že jo? Čistý, to je čistý tabák. Většinou to léčení, když k němu dojde, trvá tak 3 noci, protože vždycky je to v noci, pochopitelně. Já když jsem byl u indiánů Javalapity, kde jsem byl adoptován jako Atapana a mým adoptivním otcem se stal Gunice, shodou okolností šaman, tak jednou začal léčit a já jsem chtěl zase odejít pryč, protože jsem si to považoval jako za nevhodné, abych ho tam rušil a on mě asi, když se neuměl jeho řeč, jako řekl, ne, seš můj syn, tak tady buď. Tak jsem celou noc vlastně pozoroval, jak jako to probíhá. Že jo? Jo, první se tedy musí prostor vyčistit od zlých duchů, vykouřit. Že kouř, nikotin, ten čistí, že jo? Ten čistí. Že on vykouřuje. Pak vykouřuje to dítě, které léčil. Vykouřuje to místo. Pak začíná tancovat a zpívat. Jako tomu Gunicovi většinou bylo kolem 65, 70, celou noc
bychom řekli, křepčí, že jo. Tancuje, zpívá, bratma, teď jsem viděl jenom ten řeřavej doutník a občas jak ozářilo, to je, jak z něj teklo. Čili obrovský taky fyzický výkon. A k ránu, když jako končí ta akce, tak začíná docházet k tomu vrcholu, kdy se vysává zlo. Protože všichni indiáni od Aljašky po ohňovou zemi věřejí, že všechny nemoci jsou od zlých duchů, od zlých čarodějů, kteří to zanesli nějakou třískou palmového ostnu. A tam to je třeba vytáhnout. A proto se čupa. Celá Amerika vysává. Vysávání zla. Vysávání. Vysává zlo a pak mi ukazuje toho, to zlo. Samozřejmě, že to má připravený v ruce nějaký ty kamínky nebo třísky, že? Ale to není důležité. Protože tady jde o tu obrovskou psychologickou hru. Že? Kdy on vlastně pak ty zlí duchy zakouří, zašlape a zase je zadupe. A taky to udělá dvakrát, třikrát. A je to vážení úplně to stejný, jako u nás, když jste v nemocnici, když tam ležíte a čekáte na velkou vizitu, jste celý natěšený, jestli ano nebo ne, a přijde ten primář a řekne, pane Vomáčko, jste zdraví, můžete jít domů. A tohle to slovo vlastně, to je ta třešnička na tom dortu, to slyšíte, že jste zdraví a jdete. Je to zase psychologie. Jo. A zase, jako ten šamán má na sobě nějaký kroj a čelenky a tohleto, tak tady zase ty naši lékaři mají ty bílé pláště. Je to všechno velice, velice podobné po této stránce. Jo. Takže to zapůsobí. Psychicky to obrovsky zapůsobí. Jo. A teďko samozřejmě někdy to trvá 3 dny a 3 noci a takový šaman, kolik myslíte, že takových doutníků vykouří? Že to jsou takovýhle silný viržinka, že? Kdy jede jeden za druhým. Kolik myslíte, že ji vykouří? Je tvůj člověk. Správně. Čili není jich 20, není jich 30 ani 50, je jich přes 100. 100 doutníků, který vyšlokuje, to znamená, je nutný, aby se o těch 5 let, jak se postupně stává tím snad šamanem, tak se musí prohulovat, aby si to tělo na to zvyklo. A jak víme, nikotin nikdy žádnou tedy rakovinu nepřináší, že? Není rakovinotvorný, a proto žádný šaman nikdy nezemře na rakovinu. To, co u nás je, to jsou ty papírky a chemikálie a něco všechno. Že? Takže čistý nikotin je dokázáno samozřejmě, že je naopak léčivá záležitost a léčí. Já mám doma, ne že bych kouřil, ale mám to doma v šatníku, protože to je dobrý proti molům. Že? A takže a teď si představte, za této situace už je tma, jo, už je tma a teďko už začíná tam to pití, je to jako velice posvátný a tomuhle tomu chlapovi najednou v tom batohu, v tom ranci zazvoní mobil. To je jako, to bylo pro mě šokující, jak jako teď začal tam také hrabat, jak všichni tady hrabou, jo, když začala hrabat, jo, pak ho vyndá, pak mluvil jako ještě takhle, jako s vysílačkou, že jo. A tady to svítilo, ta zářivka, jo, a do toho svítil ten jeho doutník. No, byla to ukázka, jak ta globalizace, ty svoje chapadla, rakovinotvorný, jak prostě prolejzají i do toho, i do té džungle a jako před ničím se nezastaví. Je to děsivý, ale jako mají tam mobily, mají tam televize, jo, politické strany se tam derou, jo. Čili to jsou všechno hrůzy. Takže pojedeme dál.
No a teď si představte, že pomalučku se můj pobyt chýlí ke konci a já jsem jako pořád netušil, proč jako si mě pamatujou. A pak jsem se setkal s tímhletím Bělochem, který tam také bydlí někde. Je to syn bývalého misionáře. Přiběh ke mně a říká, že je strašně rád, že mě poznává. A já jsem říkal, no ale prosím vás, proč? Já vás ani neznám, vašeho otce jsem jenom slyšel z literatury. No, on říká, no protože si tady u vás těch 40 let jako povídají, protože vy jste se tady stal legendou. A já říkám, prosím vás, ale jak to já o ničem, jak? Já jsem neměl důvod, já jsem nic, žádný zázrak jsem neudělal, jako, já jsem byl úplně vyšinutý z míry a on říká, no vy si nepamatujete, jak se tady pořádali zápasy. Tenkrát, já si říkal, no vlastně si pamatuju. A tenkrát proti vám postavili toho nejsilnějšího chlapa, toho nejsilnějšího zápasníka, že jo, oni to jsou chlapi jako udělaný, a vy jako toho Bělocha pokořil, no a vy jste ho přepral. A já jsem si na to vzpomněl, si říkal, no jo. Samozřejmě proti bych němu neměl šanci. Ale já jsem shodou okolností byl tenkrát mistr republiky v judu. Ale to jsou ty... Bělošský podraz. Ano, to je druhý podraz. Protože samozřejmě judu je podrazácká věc. Oni se perou silou. A tam já šanci nemám. A toto je můj druhý bělovský podraz, který jsem tenkrát udělal, já jsem si to neuvědomoval, až po 40 letech mi to došlo, že oni přede mnou získali obrovskou tedy úctu a autoritu, kdy vlastně těch 40 let vyprávějí o velkém bílém muži, který pobyl jejich nejslavnějšího zápasníka. Protože totiž ta síla je tam důležitá k přežití. Ono to není jen tak jednostranné, to má ten význam, právě ta síla je součást přežití v té dravé, agresivní džungli. Kdo není silnej, podlehne. Tam přežívá opravdu silnej. Protože taky to všechno vypadá, že ten život je tam hezký, ale je to krutý. Je to krutý život a slabý nemá šanci. A protože já jsem tenkrát vyhrál, tak jsem se stal legendou, mýtem a pak jsem se ještě zeptal toho Bělocha, a kdo byl vlastně ten, s kým, koho jsem porazil? On říká, no to je právě ten Alejandro, jak vás pozvala na to pití. Takže to byla taková jeho vlastně odezva, kdy, a když jsem mu to řekl, že to už vím, proto mu ji neřeknou, a když jsem mu to řekl, že to vím, tak se šíleně rozchechtal, a určitě řval v kofánčině asi jako něco, ty jsi mi ale tenkrát dal na držku, že jo? Takže to je tenkrát z toho roku 72 a tam vidíte ty schody, takový, že jo, to jsou schody, potom jsem se sesouval, to je ta chalupa, je u toho Lorenza úplně stejná po 45 letech, že jo? A to byli mý přátelé, ten Lorenzo, to je ten vlevo a to je ten druhý kenama, vidíte. A kdo fotil? To fotil, se naučil jedno Indiána. Jo, to oni zase, to. Je tam nějaká ještě další zápasnická? Jak na něm sedíš nebo něco? Teď dáme to video? Nebo ještě ne? Nebude tam ještě obrázek? Pak seš tam bez trenek, tak to ne. Ne, jako já nevím, jestli to tam ještě nějaký obrázky? Jak moc hezky Klement z Kuby popisuje tu situaci, kdy na Filipínách vysvětloval těm lidem, že ten jejich šaman tam má tu slepičí krev vlastně, když jako vytahuje z těch lidí to. A oni mu ty lidi řekli, no a co? Jako, no jistě. A on, jistě. On měl pocit, ano. Že objevil objev. Jo, jo. A Klement z Kuby to moc hezky přirovnal k tomu,
že je to stejné, jako kdyby nám někdo říkal, prosím vás, proč se díváte na film? Vždyť to je nacvičený. Jako, proč na to koukáte? Proč pláčete v kině? Co jste se zbláznila? Vždyť to jsou herci. Představte si, že by někdo nastoupil před plátno a řekl by nám, to jsou herci. To není život těch lidí, ne? To je nacvičený, to tam byl režisér a to je sestříhaný film. Co se na to koukáte, lidi, to blbost úplná. A ten Klemensko by právě přirovnává ten zvyk, tu tradici, k tomu, kdy oni léčej, pomocí těch atributů, který ano, všichni jistě. Vědí, že to tak je. Jistě. Ale funguje to. Stejně tak, jako to. My taky víme, že film je nacvičený, ale může se stát, že nás dojme, nebo rozesměje, nebo se nám líbí, nebo se dokonce dotkne něčeho hlubokého v nás, ačkoliv. A teď by přišel takový misionář a říkal by, že to je prostě vás nacvičený. Tak takhle Klemensko by mluvil na ty lidi na Filipínách. Takže máme, můžeme zasnout třeba, aby to bylo... Jo. Já jsem právě proto... No ne, tady právě spíš. No, tam ani ne. Tam, právě, že si mě nějak tak vážili, tak mi vlastně dovolili vlastně i to natočit, to ten celou noc, já tady ukážu ukázku, protože to není něco pro turisty, jako v Peru na Ukajele můžete jet a tam prostě se to normálně za několik 50 tisíc tam to můžete zažít, jo. Ale tohle to je obřad rituál pro ně. Jo, čili toho si vážím a toho si vážím... Klidně v tom sále začnete, že... jo, aby všichni dobře viděli. To jsou noční záběry. Není to moc ostrý, ale je to... Ale předtím to bylo ostrýší. To je. Bábel, že ty jíno, ale to je moc moje. Ne, ne, to nechá i co tím lístky, že se těho úplně nekočovala, bábel. Je vaše jíno. Má, ne, a ten si to pomě. A? Os. Pozor. Os. To je. Os. Os. Zadechávání se, dodávání síly svého ducha. To mi nabízí dává. Jo, tak to je ta hnusná tekutina. Odporná je. Teď jsem to zafoukal já. Vypil. Mám. Už. Je. Tak. Jo, protože jako ten dech je strašně důležitá součást šamanských atributů a schopností a jsou šamani jako například Francisky to u Jekuánu na Horním Orinoku, kterého jsem byl před časem, kdy on, když léčí, tak léčí pouze dechem. Neléčí ani žádným biomagnetismem, ani žádnýma bylinkama, ani ničím jiným, ale dechem. Že dech to je vlastně duše, vdechnout život. Ježíš Kristus vdechl život. Tak šaman, ten, který je schopen, vdechuje, fouká na zlo a foukáním léčí. Je to pro nás něco neskutečného, ale no, pofoukat známe. Vážené, všichni to děláte. Když spadne dítě a rozbije si koleno, tak první vy pofoukáte to koleno a děláte to automaticky a nevíte proč a nevíte zač a ono to pomáhá. A ono to pomáhá. A teď si představte, že takový indiánský šaman, který v té tradici pokračuje několik tisíc let, tak zřejmě asi umí líp foukat než vy. Tak to byl Mnislavův úvod, aby ti, kteří nevědí, kdo je Mnislav Zelený, se trošku dozvěděli, o co se jedná.
Myslav je taky samozřejmě spisovatel, který píše knihy o indiánech, o těch zážitcích i o jejich mytologii. Zabývá se tím celý život, je tím fascinován na všech mnoha, na všech různých úrovních. A teď je možná chvíle pro vaše otázky, protože ano, tam už hned to vyletěla ta ruka. Mě by zajímalo vůbec počátek, jak jste se tam dostal, jako co vás vedlo tam poprvé jet. Já tak to jsou takové... Dobře, no, tak jako... To bylo strašně dávno samozřejmě a mě vždycky lákalo, když to budeme nazývat ne cestování, ale posouvání, že jo, já nerad říkám cestování, že jo. Já jsem vždycky mě lákali zapadlý kouty, že jo, já, když jsem někam jel, tak jsem jel třeba na Kopanice nebo Lazy v Nízkých Tatrách nebo v Bulharsku do nějaký zapadlý vesnice, nebo když jsem pracoval pro Šáha Rezu v Teheránu, tak jsem o víkendu jsem si vzal auto a zajel jsem do nejzapadlejší díry a tam jsem s nimi žil celý víkend. Mě vždycky lákaly ty marginální části našeho světa, protože jsem tam jako tušil, že tam ti lidé se chovají přirozeně, nejsou pod vlivem tak politiků, pod vlivem reklam, pod vlivem toho současna, který se na vás sype od rána do večera, že jo? Není tam. A to mě jako láká a lákalo mi tam vždycky a to mě samozřejmě tím pádem, když jsem přijel do Ameriky, tak jsem skejsnul v té Amazonii a dal jsem, no jel jsem, ale věnoval jsem se té Amazonii, protože tam jsem viděl toho původního homo sapiens. Tam taky byla ruka, no? Mě by zajímalo, jak dopadlo to popíjení toho likéru. Likéru? No jako ayahuasky. Jo, no ne, to jsem, já jsem na dnes, že já jsem si dal jenom jednu dávku, záměrně jsem nechtěl víc, protože jako nechtěl jsem zase pronikat do jejich nějakého světa, kterému já nerozumím. Jo, nechtěl jsem narušovat tu jejich pohodu. Jo, čili zase jsem si jakoby, když jsem na návštěvě, tak si ze zdvořilosti se napiju, když mi to třeba nechutná, že jo. Ale abych jako neurazil. Ale dál jsem jako nešel. Já pořád jaksi odmítám, protože pro mě ten duchovní svět je strašně těžký, složitý, nebezpečný. Tam se to pohybuje podle jiných zákonů, který člověk nezná a jako já se to obávám, já to řeknu jasně, protože já jsem zažil spoustu takových věcí ve svém životě, kdy vidím, že prostě fungují nějaké věci mezi nebem a zemí a samozřejmě na jednu stranu to láká, ale na druhou stranu se toho člověk děsí, že jo? Čili já jsem spíš jakoby ten teoretik a já si pamatuju, když jsem byl u Kamajura, což je vedle těch, jak mě adoptovali, tak tam byl velice slavný šaman Takuma, obrovsky slavný. Toho znali v Brazílii, ty říkají, že když Takuma zadupe, tak ho slyší celá Brazílie. A on, tam se konal pohřební rituál Kuaru, na který já už jsem byl jako členem kmene Javalapeti pozván. A Takuma říkal že tomu mýmu náčelníkovi, že vlastně už půl roku předtím, než jsem přijel, že už věděl, že přijedu. A pak mi tam jednou pozval k sobě a začal mi vyprávět, jak se stal šamanem. Trvalo to půl dne a neprošel žádnou školou nějakého šamana. Jo, to je ten, jak sám sebe vyškolil. Sám sebe vyškolil. Kdy vlastně sám pocítil v sobě jako to nutkání, touhu, nebo něco mu řeklo, že by se měl stát. Jo? Čili on sám sebe zkoušel. A to zkoušení, to je cesta utrpení, protože jedině cestou utrpení vy můžete pochopit jiný svět. Kdo netrpí, tak nic nepozná. Je z něj lenoch, který vidí jenom ten náš svět, ty peníze a napít se a najíst, vyspat a tečka. Ale ten, kdo trpí, nebo kdo utrpěl nějakou životní ránu,
všimněme si, tak Neil se mu mění hodnoty, že jo? Velice mu se mu mění. Takže on trpěl, několikrát upadl jako sám sebe umrtvil a sám sebe dost. A tebe všechno vyprávě, vyprávě mi, co všechno dokázal, co, jak našel ztracený nějaký děti a tak dále. A já, a pak mě zaved dovnitř, do Maloky, což je obrovská společná chalupa, vysoká 9 metrů a dlouhá třeba 40 metrů, kde bydlí 80 lidí. Že jo? A to je ten symbol té galaxie? To je mimo jiné, vlastně, když se oni dívají, tam, když oni stavějí z těch různých těch tyčí a těch sloupů, tak každý sloup něco představuje. To zase se dostáváme k tomu. To není jen tak Mirnix, Tyrnix, nějaký postavený sloupy, jako my stavíme na chalupě něco. Ne, to vše zase má v sobě tu hloubku, že jo. Jeden sloup je slunce, druhý sloup je měsíc, třetí jsou plejády, které jsou šíleně důležitý, že jo. A další ty kombinace, ten vesmír, ten, co je nad náma, tak on tam má ho přiblížené. Jo. No, jo. Navíc tam mají, některý tam mají okýnko, jo, kudy probíhají sluneční paprsky a on na druhé straně má zase dřevěnou desku a tam pozoruje vlastně ten pohyb od jednoho slunovratu k druhému. Jo. Jo, čili nejsou vůbec hloupí, oni znají kalendář, znají ten pohyb plejád, oni vědí, kdy budou vycházet a zapadat. Jo. Čili jako řekněme, když jsme na to přišli, kolik vy znáte hvězd jménem, kolik znáte hvězd? Kolik znáte souhvězdí? No tak možná 4-5, možná někteří 10. Oni znají na 400. Oni to znají totiž všechno, co je tam nahoře. Absolutně znají všechno. Já když jsem Hermanovi u Eseche, jsem mu přinesli knihu náhodou, knihu o vesmíru, on úplně šílel nadšením, se v tom hrabal jako ty planety a hvězdy, byl nadšený. Proč? To je to zase, jak jsme přízemní, vážení. My když mluvíme o ekologii, ať už to jsou politici nebo kdokoliv jiný, no tak bavíme se, tady přehrada a tady potok, máme lesy, stromy, vyčistit to po sovětských vojscích, tam dá tu uhlí, tohle to tému říkáme ekologie. No to je přízemní, protože pro Indiány je životní prostředí celý univerzum, celý kosmos, čili oni nejsou přízemní, oni jsou nad tím. Čili tady vidíme zase, jak porovnáváme naše kultury, když se považujeme za pány všeho tvorstva a západní civilizace nejslavnější, tak umíme ty všechny čudlíky možný, ale jako ten svět nám uniká mezi prstama, vážení. Ten svět nám uniká mezi prstama, že? Takže jako tam si stavějí tedy chalupy a má to všechno řád. Má to kosmický řád, vážení. A on mě tam přivedl dovnitř a teďko já tam vidím neuvěřitelnou věc v celé Amazonii, jsem to neuviděl. Ohromný řeřavý ohniště, který jenom žhnulo. Víte si představit, jako je tam tma v Maloce, že jo? Ty chýši, tam nejsou žádný okna, jsou takový malinký dvířka. A teď to žhnulo a já jsem byl ohůrený tím, co se děje, protože on vlastně používal čištění prostoru vysokým teplem, jako to dělají, jako to dělají prérní indiáni v Severní Americe. A jak na to přišel? Někdo mi řekl z diváku, no asi byl na služební cestě a tam na nějaký workshopu a tam se to naučil. Přišel na to sám, právě protože je tak výjimečný, nebo byl tak výjimečný. Absolutně něco výjimečného v Amazonii, protože tam je vedra až, ale to vedro, absolutní. No, já byl, v žádné literatuře jsem to našel. No pak jsme se vrátili a pak mi ukazoval ještě, jak léčí svoji matku, jeho matka umírala. Čili zase to byla pro mě obrovská čest, jo. A pořád se taky neviděl kvůli čemu. Jo, ta jejich diplomacie je strašně složitá, oni vám neřeknou rovnou. Oni to chodí jako kolem toho a musíte jako na to přijít sami. Neřeknou vám všechno hned, nebo vůbec. No a co? A pak jsme vyšli ven, tam jsme zase posadili a taku vám řekl ty, a ta pano, já tě zvu do mého učení.
To byla vlastně ta předehra celodenní, to bylo tohleto. No, my se roztřepali kolena, protože, jak říkám, já jsem spíš teoretik, a i kdybych byl praktik, tak to znamená zapomenout na celý svět a dělat to stoprocentně, to znamená věnovat se, být tam, žít tam, na furt, to jsou zásadní věci, to nejde šamanit jako o víkendu, nebo jenom během služební cesty, nebo jako to neexistuje, že jo. No tak teď mě bylo trapný, jak tuhle tu čest, jak se z toho vyvlíct. Já jsem teďka jako říkal, no kdybych mu řekl, že mi za chvíli končí výjezdní doložka, tak to asi těžko, že jo, teďka mi opravdu za měsíc skončila výjezdní, to bylo právě na přelomu 89, že jo, někdy v září jsem se vracel, no ještě na výjezdní doložku, no tak pak jsem jako řekl, že opravdu se necítím dost silný a tak dále. Takže jsem z toho nějakým způsobem vyklous. No, vrátil jsem se pak a do toho mumraje, do toho ajfru, co u nás bylo, po ta revoluční doba, že všichni tady podnikali, každý byl podnikatel, že jo, o Indiány nikdo neměl zájem, že jo, takže žádnou knížku o těch Indiánách jsem nenapsal, tu se chystám až teďko po 40 letech, hrozně. A prostě nikoho to nezajímalo, no, tak jsem vůbec nikam ani nepsal, ani se nepsal. A o takovou jsem se nezmiňoval. A teď si představte, asi tak za půl roku za mnou přišel takový kluk jeden, že si mě vyhledal a že by jako, že už jednou tam v Amazonii byl a že jako tam má možnosti a že se tam hodlá navždycky odstěhovat a věnovat se tomu. Tak to beru, to beru. Tak to jsem řekl, fajn. A tak jsme celý poledne jsem mu na Flóře vyprávěl o šamanech, který jsem poznal, a hlavně o Takumovi, celý ten jeho život a tak, jo. A vlastně poprvé, po 3 nebo kolika letech jsem mluvil o Takumovi. A teď si představte, odjel jsem na přednášku, to vím, do Ostravy, pak jsem šel na pokoj, tam byla televize, já absolutně těm čudlíkům nerozumím, a teďko se normálně zmáčknul nějaký čudlík, bez myšlenky. Obrazovka se rozsvítila a byl tam Takuma. Mě šel mráz po zádech. Jsem se ho vyvolal prostě. Neuvěřitelný. Nějaký brazilský film o Takumovi, a on taky na mě kouká, tak něco povídá. A já jsem ten úplně také třás. No, to není normální. To je paranormální. Já jsem se tenkrát vůbec nesmál. Já jsem se třás. Takže já jsem měl s každým takovýmhle člověkem takový nějaký vnitřní, nechci říct, vztah nebo nějaký to kouzlo, a proto já věřím, že jsou, že umí věci, ne žádné zázraky, ale že jsou schopní dělat leccos. A samozřejmě jsou lepší a horší a tak dále, samozřejmě. Jako v posledních letech jsem jezdil do Venezuely, tam jsem jednou šel k Indiánům, k Pemonům, tam určitě každý jezdí, tam jsou ty velikánské vodopády, Národní park Canaima, že jo, turistika obrovská, že jo. Tak jsem tam taky jel a tam ti průvodci, to jsou samý Pemoni. A já jsem se s jedním tak jako s přátel a 3 dny a 3 noci jsme si vyprávěli, hlavně noci, a já mu říkal, prosím tebe, jak vlastně teda žiješ, tak seš Indián, nejseš tady, vyděláváš peníze a jak to vlastně s tebou je? A on říká, no, já tady 4 měsíce, pak vjetu nahoru, tam do těch kopců, kde jsou ty stolové hory, že jo, tam vůbec běloši nesmějí, a tam jsem zase Indián ze vším všudy, tam mám svoje děti, svoji manželku a mám tam hlavně svýho šamana. A protože ten šaman je schopnej, dobrej, silnej, tvrdej, tak ten vlastně tu strukturu ty naší komunity tak ovládá, že my se nespronevěřujeme, i když teď tady vyděláváme prachy.
pak jdeme a zase jsme ti indiáni. Čili jako ten rozpad té společnosti, který existuje všude, vlastně ty Amazony nebo i třeba na Nový Gvineji, že jo, tak vždycky je důležitý samozřejmě, jak ta společnost je složená a jestli mají schopného člověka, který je drží. A za rok jsem přijel znova tam a teď tam přijedu, vylezu z toho letadírka a říkám tam těm pobíhajícím, hlejte, já bych chtěl se sejít s Pedrem Abnáty. A oni zase, že ne, a to, a to. Jo? A večer tam byl najednou. Jo, to jsou věci, hlejte, to je, to jo? Ne, a to, a večer, Abnáty. A tak jsme si zase povídali a on mi pak vyprávěl jako taky část svého života, že asi v těch 15 letech můj jeho otec řekl, že je tam zlý duch Kanajma, to je strašně zlý, ale že jde po něm a tak. Takže odešel do Ciudad Bolívaru a tam žil asi 4 roky, naučil se španělsky, anglicky a pak dostal echo od svého otce, že se tam může vrátit. A když se vrátil, tak co první asi udělá každý jiný? No musí do pralesa, prostě to je... Jo, to je to soužití. No a samozřejmě do pralesa indiáni chodí ne ve dne, ale v noci. Ve dne chodí běloši, že jo, když jdou jako turisti. Takže taky prdaj svidějí, protože život začíná v noci, že jo. No a v noci zase nic nevidějí, že jo. No. Takže vzal svýho bratrance, říkal, tak jdeme, že jo, a teď probíhaj. A on říkal, hele, já nic nevidím. Ty 4 roky nebo 3 roky pobytu v městě, kde je hluk, houkání, pískání, světla, reklamy, bordel, zmatek, tak samozřejmě mu ničí ty smysly. Jako my máme všechno zničený. My jako nic neslyšíme. Jdeme do... Neslyšíme. Nevidíme. Nevidíme ty naše čudlíky a tyhle ty věci. Jo. Vrátili se, tam už čekal šaman, asi tušit, co jde. Připravil mu takovej rozmačkaný bylinky, očistil ho a opět jsem viděl. A já jsem se tomu vůbec nedivil. A říká mu, poslyš Agnity, co ještě ten váš šaman zná? To je taková dost nevhodná otázka, ale tak jsem ji položil. A on říká, no to teda, prosím tebe, to také, to nejde. On, když se ho také zeptá někdo, tak řekne, že nic nezná. Když se mě zeptáš, jestli něco znám, tak nic neznám. Jestli umím postavit dům, řeknu ne. Jestli umím udělat číp, ne. Jestli umím rybolovit, ne. Indián totiž je rasově někde jinde, než jsme my, nebo negrojní rasa. My říkáme, že všechno umíme, všude jsme byli, všechno známe a že jsme ty nejlepší a dereme se na nějaký ty posty, píšeme CVčka prostě úplně absolutní a to Indián nedělá. Ten říká totiž vážení, co? Jako říká jeden slavný filozof, vím, že nic nevím. Protože ten šaman zvlášť toho ví hodně, ale pořád ví, že toho pořád zná ještě málo. Takže nikdy vám Indián neřekne, že něco ví. Nikdy. Proto taky Indiána nevidíte v politice, nevidíte v showbiznisu, neuvidíte na sportovištích, na nějakých klání, prakticky nikdy. Oni nemají tuhle tu tendenci. Oni tam, kde se narodili, to je jejich rodná hrouda, tam tomu se věnují a tam žijou. Úplně jsme někde jinde než oni. Takže pak jsem říkal, no dobře, ale i tak řekni mi, co ještě umím. No zvědavá bílá opice. Přesně tak, jako, ale to už jsme tak jako kamarádsky mu řekl, jsem říkal, no hele, víš, tak nemusíš, ale tak. A on říkal, no tak náš šaman se umí zneviditelnit. A já jsem říkal, no fajn. A přesně tak jsem zareagoval, jako tenkrát ten Mašakury v tom kytě, že tam chodí od jak živa, prostě já tomu věřím.
A ono na tom zase není nic tak moc těžkého a zvláštního. S tím, že tedy spousty laboratoří v Americe na tom pracují o 106, že jo. Ale je to jednoduché, jenom zlomit sluneční paprsky, prostě, aby se vyhnuli určitýmu předmětu, že jo. To je to jednoduché. No a pak jsme se také procházeli ještě mezi těma vodopádama, ještě s pár kamarádama, a teďko udělal krásnou věc, jsme se hodně bavili o přírodě a to, a teďko se také sehnul, chytil také toho velikánského mravence, kterýmu se tam říká Vinti Quattro 24, to je ten, když k vás kousne tím zadečkem, tak 24 hodin vás to pálí jak děs. A chytilo ovšem tak chytře na takové ohlávky z trávy, že se mu nic nestalo. Také ho držel a říká, hele, tak to my používáme, já jsem viděl, ano, při iniciačních slavnostech, že jo. To, ty šamani si vemou, nazbírají 300 těchto mravenců a zašijou si je, nebo spletou je do těch dmychadel a potom, když ti chlapci přijdou po tom duchovním čekání na ducha ochránce, pak začínají ty fyzické zkoušky, že jo? To je taky součást. Prostě bolest. Bolest je součást života, jako smrt, to je pořád o tom samým. Bolest a smrt, to nemůžeme oddělit. A pak tedy ten nahej kluk čeká, až mu ten šaman přejde po celém těle, obličej, nos, pindoura dolů, na zádu, záda, a pak otočí dmychadlo, protože dřív to byly kusadla, a teď se zadečky a zase jde znova. A on se usmíval. Indián se totiž neustále usmíval. Nikdy se nevzteká, nikdy je pořád příjemně jakoby naladěn. Neustále. A tenkrát potom toho mravence se také položil, lásky plně ho položil, vážení, to zdůrazňuji. Lásky plně položil toho mravence na zem a řekl krásnou větu, v který je vlastně obsaženo všechno. Řekl nám, nešlapte nám po mravencích. Vážení dámy a pánové, nešlapte si po mravencích. Děkuji. Máte někdo něco na mě, Slava? Ano? Já bych se chtěl zeptat, jak oni prožívali jim třeba tady ti šamani, to, že třeba tady kultura končí a vlastně ta mladá generace se přebírá? To nějak neprožívají. Ne, oni... Jo, já se vám celou dobu snažím tady říct, že oni jako neřeší tyhle ty věci. Oni je nehodnotí. Vůbec ne. Jako, co přijde, přijde. Jako přijde smrt, tak přijde konec. Přečti si dopis, krásný dopis toho indiánského náčelníka Duane Wish z roku 1808 americkému prezidentovi. To je slavný. A tam je to taky všechno. My víme, že naše civilizace odchází, prostě odchází konec. Ale vy se hlavně starejte o tuto zemi. To je jeho zájem. Jestli zemře nebo nezemře, opravdu jemu je to jedno skoro. My tomu říkáme, že je flegmatik, že jo? Ano, jemu je to jedno. Přijde něco silnějšího, dobře. Neřeší to. Proto jako neřeší, jako jsem žil 12 srdce jezdil k indiánům Jekvana do Venezuely. A tam byl vynikající, velice charismatický stařešina Herman, původně náčelník, a teď se stal náčelníkem jeho syn, který vlastně nebyl nic moc, bylo to jako špatný. Jo, opravdu jako flink a jako už prostě tu civilizaci, no, nebylo se moc rozšiřovat. A ten Herman to viděl. Byl takový, jako, a neřekl mu ale ani slovo. Ani slovo mu neřekl. Ale viděl jsem, cítil jsem, že jako s tím není spokojen, ale ne, oni nehodnotí. Je to tvoje volba, tvoje řešení. Protože Indián je totiž svobodný. Pozor, další obrovský téma.
Indián je absolutně svobodná bytost, každá. A ani náčelník, ani šaman, ani čarodějník nemá co říkat, co má dělat. Nikdo. Vůbec nikdo. On si de facto může dělat, co chce. Přesto si nedělá, co chce, protože cítí tady sounáležitost komunity. Ale nemá to nadirigovaný. Takže kdyby třeba Aritana vyhlásil válku sousednímu kmeni, vyhlásí ji čím? Ne, že ji vyhlásí slovně, ale že se začne malovat válečnýma barvama. A ostatní ho začnou následovat. Ale někdo si řekne, že do války nepůjde. Bude ležet hamace, bude se houpat a ať jdou. Nikdo se tomu nebude divit. Nikdo mu nebude říkat, že je srab, nebo že se bojí. Náčelník nebude od něj chtít nějakou omluvenku. Proč? Protože všichni vědí, že asi má dobrý důvod, proč nejde. A nikoho ten dobrý důvod nezajímá. To je furt o tom samým. Ne, je to tvoje věc. A jestli ten důvod máš, tak dobře. Je to tvoje volba. V tomhle tom je ten ohromný rozdíl, že jo, mezi našimi světy, protože my jsme tak zvyklí pořád se někoho vyptávat, proč tam nejdeš, nebo stalo se něco, nebo proč jsi nesouhlasil, proč jste nepodepsali, proč jste podepsali, proč, jako, co vás tomu vedlo. A jsme na to tak zvyklí se jakoby obhajovat, vysvětlovat něco někomu pořád. Pořád vlastně nás někdo nutí něco vysvětlovat, proč jste to dělal. Můžete mi říct, proč jste to dělal? A ty Indiáni to takhle nemají. A to je ohromně úlevný, protože Lidlofová to přece píše krásně. Ano. V tom konceptu kontinua. No to je odjekvano. Jak tam křepčí ten, jeden ten Indián, tam skáče na tom kopečku a ona se na něj dívá a ptá se tam jinýho Indiána, co dělá. A on tak jenom tak trošku se koukne, řekne, no skáče na kopečku. A ona říká, a proč to dělá? A Indián řekne, asi se mu chce. On ví, proč to dělá. On ví, proč to dělá. On ví, proč to dělá. Hotovo. A dál to není. Dál to neřešej. A pro naší mozek je to jako... No je to jako, to je ten hrůza. Svět je rozdíl opravdu... A o čem bychom si pak povídali? No. Ne, jo, je, jako v tomhle tom je rozdíl, v tomhle tom je rozdíl. Jinak v tom, jak třeba dělají děti, to je stejný, že jo. Ale jak je pak vychovávají, že jo, nebo jak vychovávají sebe, tak to je úplně o ničem jiným, že jo. A ty jsi říkal, že ta Lidlofová to popisuje velmi věrně. Věrně, ona u nich opravdu žila, že jo. Byla tam vlastně na stejném místě jako já asi po 20 letech, že jo. Hmm. Na mě tady gestikulovali ze dveří něco o čase. Kolik je hodin teďka? 9. No tak dobrý. Jo, takže informace, že je 9. No tak máme mezičas 9. Máme tak ještě třeba půl hodinku. Takže, ano. Teďka dáma, pak hned vy, jo. Já už jsem tohle vypadá takový běžný den v tí osadě. A jak jste se dorozumívali, jestli mějte jejich řeč, nebo jak jste... Běžný den je, že si myslíte, že se nic neděje. Já? Jo, ty, jo, první dny čekáš, furt, viď, jako? Jako, co se bude dít, nebo se jim nedělá. A tak já, jednou jsem se s Vary Pirou, což je vicenáčelník u Aritany, tam tak jsme se bavili, že půjdeme někdy na rybolov, a Vary Pira mi říkal, ty Aritano, přijď zítra ráno. No tak já zase natěšený ráno už 6 hodin přiběhnu. A on se houpá v té hamace, oči ještě zalepený, když mě koukne, říká, přijď zítra. Přijdu tam druhý den, to samý. Trval to týden. Pak jsme teda šli a pak jsme hledali tu pirogu. Je, on si už mezi tím někdo vzal, tak jsme se zase vrátili. Že? Pak jsme teda vyšli a potom, když ovšem jsem viděl, jak se dostal do toho, tak to už pak zase je nádhera, že jo. To je jako, když jsem viděl tu souhru toho těla, těch rukou a nohou, protože oni používají ruce, nohy, že jo, při tom rybolovu, tak to je to najednou zase klobouk dolů, že jo. Tam například on loví na návnadu,
Čili on má takový jakoby udici a tam má plod buritý, to je druh takového palmového ovoce a to mají ty určitý ryby strašně rádi, protože začíná to už trošku kvasit v té vodě, on se tam napíchne a do ruky si veme luka šíp a protože nemá třetí ruku, že jo, tak tuhle tu udici si veme do nohy, mezi prsty, on má schopnost, palec má takzvaný chápavej, že jo, čili on normálně pracuje s tou nohou a drží ta tu udici, s tou tedy hejba a láká tu rybu a teď je připravený s tím lukem a šípem, stojí teda, že jo, a ta námnada je takových asi 10 cm nad vodou a čeká, až ta ryba vyskočí a on má několik zlomků vteřin na to, aby zacílil a vystřelil. A musí to stačit, než ta ryba vyskočí nahoru dolů. A to je pak nádhera, když najednou vidíte, jak mu to funguje, že jo? Jak to má v těle a je se vždycky strefí. To je nádhera. Pak jsme se vraceli s takovým košem ryb a procházeli jsme vesnicí a všude jsme dali rybu. Automaticky jsme dali rybu. Čili tam pořád, nebo neustále, ta sounáležitost té komunity, čili jednotlivec a komunita, schválně neříkám kolektiv, protože ten kolektiv je takový u nás trošku zavádějící, ale ten jednotlivec a komunita je každý samostatný a přesto funguje dohromady. Že? A to je zase to nádherné a to je to přirozené, jak říkám. To jsou přirozené vztahy. A jaká byla druhá část té vaší otázky? Jak jste se dorozumívali? Jo, jestli umíš ten jazyk. No, tak samozřejmě já jsem někdy, jsem to dopředu neměl jsem kde to sehnat, že jo, ty jazyky, že jo. Když třeba u těch SEO z nějaký slovníčky jsem si našel, tak jsem si tam jako učil, u těch SEO jsem žil 7 měsíců, tak jsem byl vždycky strašně zvědavý, jak jsem většinou španělsky nebo portugalsky, že jo. A samozřejmě jsem se snažil jako pochopit, zapisovat a oni jsou strašně v rámci svého kmene nebo osady jsou strašně ukecaný upovídání. To je, hlavně jste se ptala, co se tam děje. Hlavně oni kecají a vypráví si, že jo. A smějou se a chechtají se, že jo. Jo, pořád nějaký jsou obrovský smíškové a furt se chechtají a já jsem byl pořád zvědavý, o čem se furt baví, že jo. A furt se, a teďko to má člověk z těch knih, jako z těch válek a u těch bitvách, jak si povídají o těch lovech, že jo, a tak dále. A za pár měsíců jsem tak začal kapírovat a pak mi došlo, že to je furt stejný. V těch chlapy se bavili furt o ženské a ženský o mužské, že jo. Furt kdo kde s kým, jak, proč, že jo. Furt dokola. Protože vážené dámy, to je totiž ten život. Jo, to je ten život, jako oni v tom vztahu vědí, že na tom záleží jich existence, že jo. Ten sex a rozmnožování, kdyby nebylo, no tak by tady nebyli, že jo, to je jasný. A protože, jak víme, tam je, jak se vám říká, ta 30-40 až skoro 50% ta dětská úmrtnost, což je správný podle mýho, že jo, protože pak je to čistý, že jo. Tak samozřejmě musí ty ženy doplňovat ty řady. Čili ty furt roděj. Po těch 14, jak nastoupíte jako žena, tak se nezastavíte. A je to, jak říkám, jak kočka koťata, to jde furt v jednom kuse. Což pochopitelně je na vás vidět, že jo, po takovým 10., 15. porodu jste taková trošku unavená, že jo, sešla. A samozřejmě ten chlap ještě jako má v sobě sílu, tak hledá náhradu, že jo, protože potřebuje jako další. Takže tam je boj o ty ženy, čili já tomu říkám, tam je boj o vagíny, že jo. A to je tam vlastně nekonečný. Proto se ty ženy kradou, unášej a bojuje se u ně. Že? Je to nedostatkové zboží. A tak ono to má i ten smysl, ten proti tý takový jako degeneraci, ne? Že se ty ženy berou... Degenerace, pochopitelně, vždycky to musí být odjinut, nemůže to být z vesnice.
vždycky odinut. Samozřejmě to je vždycky exogamie, nemůže to být endogamie, to oni vědí dobře, že by na to zašli. Jako, v čem oni se vyznají perfektně, oni nepíšou, že jo, ta je gramotnost jako je jiná než ta naše, jo, nepíšou, nečtou, ale vědí přesně, jak je ten genealogický strom postavený. Oni přesně vědí, kde na který větvi oni jsou a jaký mají vztah ke všem. A co si můžou dovolit a co si nemůžou dovolit. Z toho důvodu, jako rozeznávají 400 souhvězdí, my ne, protože nás to nezajímá, tak taky rozeznávají obrovské množství příbuzenských termínů, protože už nás taky nezajímá. Protože my známe kolik použitelných, 10, 15, víc už ne. Řekneme strýc a nevíme jaký, z který strady, z kterého kolene, bratranec, to už je úplně, jo, pro nás taková, to jsou pofidérní, virtuální termíny, že jo, že pro ně každý ten název je přesně učující a z toho důvodu zná téměř na 400 příbuzenských termínů. Víte, co to je? A zase můžeme říct o tom, že Indián je nějaký méně cenný divoch, který tam někde běhá, že jo? A má to, je to propracovaný do těch kolaterál i do těch horizontál, že jo? To prapra dědů. A proč to taky zná? Protože tam jde o tu kontinuitu. A proto taky velice často si ty jména opakují. Když to dítě, když se narodí, tak má dítě jméno, třeba má flek na pravý noze, tak se jmenuje flek na pravý noze. Znám Indiana, který se holčičku, která se jmenovala moc kakala, že jo. No. A někdo mi na to řekne, no jo, ale to je pěkná výbava do budoucna, že jo. A se říká, to ne, to jsou dětské věci, ty se pak mění samozřejmě v iniciaci, že jo. A když je schopnej, nebo když má určité predispozice nebo atributy, jo, třeba dobrý lovec nebo tak, tak získá třeba jméno svého slavného dědy, o kterém se ví, nebo praděda, kde se o něm zase vypráví. Jo? A to je ta kontinuita, to je to udržování té kultury a udržování té identity, jak říkáme, etnické. Že jo? Kdo zná u nás něco o svém pradědovi? Nic. To je prostě v hlubokém dávnověku pro nás. Že jo? Hluboký dávnověk. Jo? A to oni tam mají. Protože pořád to probírají, pořád si o tom ví, jo, pořád. A ten šaman, když se připravuje na tu iniciaci, no tak on má na to 10 let. Ty děti chodí k němu, bydlejí třeba v té malouce, v tom rohu, v temnu, že jo? Tam žijou, jenom třeba o vodě a o manioku. A on do nich vlastně tluče ty dějiny, historii, že jo? Jo, ty dědové, pradědové, mýtičtí předkové, že jo? Duchové a tak dále, že jo? Čili oni do sebe neustále nasávají to kulturní povědomí, to, který u nás by měla dělat škola nebo rodiče, že jo? Ale, jak víme, je to plné reforem, že jo, a těžko nějaká kontinuita je vidět, že jo. Takže to zase je podle mě důležitá právě ta gramotnost, to je jejich gramotnost. A proto, když my je nutíme do naší školy, aby chodili do školy, že jo, tak my si myslíme, že to je správný, protože všichni musí chodit do školy, že jo. A proto se možná lidi divili, když před několika lety, jako neustále opakuju, kanadský premiér, nevím jaký, před 5 lety se všem Indiánům a Eskimákům hluboce omluvil, že chodil do školy.
Málo kdo z nás to pochopil. My si myslíme, že tak je to správně. No není to správně. Protože tak z nich vybudujeme Kanaďany. A tak zlikvidujeme jejich kulturu. Protože oni mají zcela jinou gramotnost. Jo? Oni mají svoji gramotnost. Jo? A když říkáš těch 400 souhvězdí a 400 těch příbuzenských vztahů, kolik třeba znají rostlin, jestli se to dá tak kvantifikovat, pro takový nějaký použití, pro ten život, pro léčení? Oni je znají všechny. Oni znají všechny, kteří tam rostou. To jsou stovky a stovky. Ty použití nejenom na léčení, což mi neustále zdůra, ale na technické použití, na zdravotní, na potravinové použití, na stavební, že jo. Oni vlastně umějí zpracovat všechno. Já jsem před lety vlastně, abych dopověděl, jak jsem vzal toho Mašakuriho do toho kita, tak jsme se vraceli a žádný to zrcadlo rozbitý jsme nenašli, někde jsme nekoupili, jak jsme říkali, no tak to je v pytli, tak to nedotočíme. Přijdeme do té džungle a Mašakuri se taky řekne, ty hele, a co vlastně jsme tam hledali, nebo co tam chcete? A já jsem mu také ukázal ty 4 kusy toho rozbitého skla. To jsou ještě ty staré archiflexky, jo? Teď už se to nezná. Jo, ty, já nevím, jestli ty jsi to zná, tak to nosili. To byly na celuloidy se točilo, že jo? Ano, ano. A tam je takový zrcadlo, který prostě háže ty obrázky na ten celuloid, že jo? A z toho objektivu. A tak jsem mu to ukázal. On bez řečí ty 4 kousky vzal, odešel do džungle a vrátil se to perfektně spravedlně. My jsme to tam nasadili, film se dotočil a ta kamera další 40 let ještě funguje v krátkém filmu. A jak to spravil? Tak. On to neřekl. Ale pak jsem se dozvěděl, že to je speciální hmotou, která se jmenuje brea. A já tehdy, protože mi to špatně vysvětlili, tak jsem vlastně 40 let se mystikovala své čtenáře. Když jsem říkal, že to je nějaká pryskyřice, jsem myslel nějaká, která vytýká z těch palem nebo z těch stromů, nějaká lepkavá pryskyřice. A že tím to nějak slepil krásně. Po 40 letech, když jsem tam přijel, tak najednou vidím, jak ten Virgilio tam vykuřuje, než jsme začali pít to jaché, takovým kusem černýho, a já jsem říkal, brea, on říkal, ano, to je brea. Tak je to, napálil to do ohniště a začalo se to pálit jako kadidlo a tím jako vykouřil zase celý ten prostor. No ale pak jsem se jako zeptal jednoho toho mladého kluka, protože mladí kluci ty to prozraděj, ty to spělí, ne? Jsem měl takovou fintu na ně a já jsem mu říkal, hele, brea, podraz. Co to je brea? On říkal, pojď, jdeme do pralesa. A tam mi to také nahoru ukázala, tam byla taková obrovská černá roma koule. A on říkal, no to dělají pralesní včeličky. To je druh vosku pralesních včeliček. Takže se omlouvám svým čtenářům, že jsem mystifikoval, že to není žádný asfalt nebo nějaká pryskyřice, a je to vosk pralesních včeliček, jo, který je také, má takovéhle schopnosti. Že? Černý, úplně černý jak asfalt. Vy jste tam měl dotaz. Já jsem se chtěl zeptat trošku na tu výchovu, nebo možná spíš na výchovu. Vy jste říkal, že vlastně jsou strašně svobodopisní, jako probíhá toho stůl i ta výchova, nebo předávají nějaké svoje zkušenosti, nebo je prostě volně, tak byla jenom v tom pralese? No tak, jako, oni to předávají tím, že ty děti vlastně se opičí, že jo, po tom, co dělají rodiče. Oni i ty hračky mají vlastně, jsou napodobeniny těch velkých věcí, že jo, mají třeba malinkou kánojku, mají malinký pádílka, že jo, a potom, když sedějí na té pyroze, no tak když i tím svým padírkem už to tam mrskají, že jo, se snaží, jo, takže mají malinkou foukačku, že jo, nebo mají luk, jo, čili vlastně ty jejich hračky jsou napodobeniny těch velkých dospělých artefaktů. A oni hlavně u všeho jsou ty děti, že jo? Jsou pořád tam, že jo, zúčastňují se všeho.
Takže oni vlastně, to máte jako, když u nás se narodí dítě, třeba v dílně nějakého pořádného chlapa, který maká v dílně, no tak ten kluk taky vyroste v dílně a naučí se tím koukáním. Ani nemusí chodit do školy, že jo. Jo. A samozřejmě ta volnost je v tom, že to dítě zase má instinkt. Jak píše ta předchůdkyně moje u těch Jekovanů, jako dítě leze a automaticky se před tou propastí zastaví. Nespadne do ní. Protože má to jako v sobě. Já bych to s našima dětma jako neskoušel, jo? Jako, jo, protože my jsme jako instinkty, my jsme zapuzovali. My je zapuzujeme pořád. My na to nevěříme, to odsuzujeme, protože to není nic racionálního. Pro nás jsou věci jenom racionální. Pro ně ne, pro ně jsou instinkty. Čili tam to funguje na této bázi. A neustále ty děti, ty matky nosí na sobě. To je důležitá věc, pozor. To nemluvně má neustále na šátku, obkročmo, a vlastně z té matky nesleze. I při práci, já jsem viděl třeba při rybolovu pomocí barbaska, což je jed, kdy nahoře chlapi ten jed vylejou a dole ty ženy prostě z těch zátočin ty leklé ryby chytají do svých síťovek a mají tady to dítě na sobě, pořád. Jdou proto klestí, to klestí mají na hlavě a to dítě mají tady pořád. Zjistilo se teda před už pár lety dávno, že tohle, což jsme dřív nedělali, že jo, prostě jsme děti odkládali do postýlek a tak dále, že jo. Ale zjistilo se vlastně ten dotyk s tím mateřským tělem má obrovský potenciál právě na tu psychiku, na ten vývoj ty klidný psychiky toho dítěte. Proto se to stalo u nás módou, nebo to je to, co můžeme tedy si od nich vzít rovnou, ty různé šátky nebo ty krosničky, jak to nosíme ty děti. Jako to také, oni většinou všechno se naučili od té přírody, jako to dělají zvířata. To samý, jo, ty opičáci, opičky drží. Jo, je to pořád o tom, že oni se považují, indiáni se považují za zvířata. Že? My jsme lid anakondy, my jsme lid kapibary. A ten mýtický předek, to je kapibara. Že? Čili my jsme jakýsi totem. Jo? Čili to je to, jak říkám, že nejsou pánové všeho tvorstva, ale že jsou tím malinkým součástí té přírody. Takže ta výchova nevýchova je v tom, že neustále. A když samozřejmě přijde další potomek, za chvíličku, že jo, víme, jo, no tak si to dítě vezme sestřička. Sestřička nosí. A další sestřička nosí další. Jo. A viděl jsem takovou historku, kterou opakuju už tisíckrát a která je opravdu, jak by se řekl moderně, signifikantní, že jo. Jak se chovají, no, vypadá to, jak tam tak běhají neorganizovaně, jak jsou popatelný, špinaví, tak by naše maminka spráskla rukama a říká, je, on je furt špinavý, je upatlaný, já nevím. Jo, jakože se o ní nestarají a tak. Ale ta jejich starost je, bych řekl, daleko větší. U kofánu jsem jednou pozoroval, tam byla takový baranko, se tomu říká taková jakoby propast, tam teče taková říčka a oni nemají tu potřebu stavit nějaký mosty, tam hodějí kus kmene, že jo, ten v tom kmeni oni vždycky předsupitají nebo tam také položej. A já když jsem tam šel, se tam vždycky spadnul samozřejmě, se to už tam čekali, že byly asi představení, že jo, a chechtali, že jo. A já tam taky jednou byl a teďko pozoruju dvě ženy, jak se vraceli právě s tím klestím na hlavě z pralesa a měli tady toho potomka na boku a teďko jdou přes tu propast po tom kmeni, že jo, tak jako balancují, že jo, a najednou uprostředka to dítě zavrní
jako že se chce napít. No, u nás by to bylo úplně jasný. Říkal, no prosím tě, počkej ty 2 metry, se nezblázní, jo, tak se pak napiješ, ne? A považujeme to zase, jako se to nezblázní. Ne, u nich se to zblázní. Ta matka se zastavila nad tou prapostí, dala mu pít, balancovala a čekala, až to dítě dopije. To u nás vidět nelze. To nejde prostě. To jde vidět pouze tam. Jo? Čili to jsou takové drobné detaily, který člověk náhodou tedy vidí, když je tam delší dobu, a tím si člověk spřádá právě ten názor a ty informace. Ne žádné dotazníky, jak nás učili na vysoký, a otázky a vysvětlování, ne. Pozorovat, jak se chovají. A když tam člověk není týden, ne 14 dní, ale pár měsíců, tak prostě lecos jako vidí a pak je tedy překvapen. A já jsem byl překvapován pořád. Tam je jedna krásná věc, která možná by stála, já bych teďka řekl na závěr, že by stála za to, protože to je ta kompetence náčelníka. No, to je úplně zase, ano, tak říkám, na co bychom šáhli, to je zase o něčem jiném, že jo. Tam žádný kompetenční boje nejsou za prvé, že jo. Tam je to jako jasně daný, tam je náčelník a šaman, že jo. Šaman se stará o duchovní svět a náčelník se stará o, jako, vlastně o politiku, vlastně, nebo o ten reálný svět. Nicméně ten náčelník nikdy nevystupuje v tom imperativu, že by dával ty pokyny. Jsme si říkali, on žádné pokyny nikdy nedává. Že jo? Jako když chce jít do války, začne se on malovat. Když on se rozhodne postavit novou malouku s tím, že ta stará už je prostě rozpadá, tak neřekne, jdeme stavět malouku. Ale prostě jde do lesa a začne prostě kácet a začne tahat ty kmeny a začne to stavět. To je způsob, kdy on, když se za sebou otočí a jde za ním celá komunita, no tak je jasný, že je náčelníkem. Je to totiž, on vládne přirozenou autoritou, ne nějakou autoritou, která je mu daná z pozice volebních hlasů, že jo. Ne. Je to přirozená autorita, kterou získal samozřejmě z toho klání, než se stane náčelníkem, protože tam není náčelníci dědiční, jak si většinou někdo myslí. V žádném případě. Samozřejmě, že obvykle nebo často to bývá, nebo někdy to bývá, že to je syn náčelníka, vzhledem k tomu, že má prostě ty predispozice určitý. Že jo? To je jako u nás syn lékaře bývá často třeba lékařem, že jo? To je to samý. Ale neznamená to, že se stává automaticky. On musí do toho klání. Aritana musí do klání. Jak duchovního, to znamená, že všichni vědí, co on představuje, co umí, jak je moudrý, jak je rozvážný. No mají tu výhodu, že jich je tam 110. A znají ho od mateřské školky vlastně. Vědí, jak se chová. Čili vyberou takhle schopnýho, ale potom i po té fyzické stránce. Jak jsme si řekli, zápas je tam důležitý, protože jsme v krutém životním prostředí a ten náčelník zvlášť musí být nejsilnější. Mohli bychom použít slova Tyršova, v zdravém těle zdravý duch. Je to o tom samém. Takže on, tam jsou zápasy, říká se jim huka-huka. To jsou opravdu jako takový ty řecko-římský zápasy. A kdyby to tam prohrál, tak by nebyl náčelníkem. A on je vyhrál před těmi 28 lety. A je náčelníkem pořád. Protože když je dobrý pořád, tak je pořád. A když je špatný, že udělá chybu, no tak jde od válu, tam se neodpouští. Jako jednou nebo třikrát dost, ne. Tam je prostě jednou a šmitec, že jo. Udělá chybu, postaví blbě chalupu, zatopí se, že jo, přijde potopa a udělá to blbě, udělá blbě kvůli,
tak jde od válu, že jo. Čili, ale on, protože je rozumný a moudrý, tak nikdy tu chybu neudělá. Nikdy. A pak je ještě třetí zkouška. Jo? Čili jsou schopnosti rozumový, schopnosti síly a... Prosím? To duchovní, to bylo to první, jak je rozum, to je to duchovní. Sexuální. On musí být taky dobrý, jak se to řekne? V hamace. Tak, kanec, musí být dobrý, samec. Protože zase to je důležitý, protože jsme si řekli, že to přežití, čili musí být minimálně dvě manželky, aby i tím ukázal, jak když ovládne dvě, tak musí ovládnout taky celý kmen. Je otec parů, má čtyři manželky. Tenkrát, když jsem tam byl, ještě všechny čtyři žili. Jo. A samozřejmě, to mi asi říkal ten Ramajo, jak mě zachránil předtím, jo, ten, oni to mají rádi, o těchto těch věcí se baví, to tak je to jejich život. Jo. Takže furt, a tak on mi říkal, on už měl jenom jednu, ten můj Ramajo, teď už je po smrti, měl dvě, taky tři, tak mi to přesně říká. To víš, to jako nesmím je zanedbávat. Prostě první týden, s jednou, ukázal, potom si dám dva dny do voraz, pak další týden s druhou, dva dny do voraz a pak třetí. A pak to zase znova, jo. Takže velice, on mi to vysvětloval i zvukově, že jo. To jako se v tom doslova vyžívají. Byl taky pěkný, když mi vysvětloval porod, ukazoval na sobě, že jo. Jak to dělají ty ženský, že jo, a vždycky pak říkám, jak to také pleskne, když to vypadne, že jo, no. Takže jako tyhle ty věci prostě zajímají, no. To je ten život, no. No. Ještě poslední? Když byl náš syn malej, tak on vždycky chtěl ještě poslední bonbon. A my jsme mu říkali, že poslední už byl. A on říkal, ne, že tenhle bude poslední. Tak možná nebude poslední, ale mě zajímá ohledně jídla, tak jaký je mají vztah Indiáni k jídlu, jestli se ho jako užívají to jídlo. Jo, jistě. Pro ně to poslední. A co zvláštního jedlo, ještě tak, co nás jako zaujalo, co nám utvělo v paměti zvláštní jídlo nějaký? No je takhle, oni, pro ně jídlo je posvátný. A já jsem zapomněl říct, ale tak z toho by to ale mělo jako pro vás takový, jak se jako říká, výstup, že jo? Takový výstup, že pro ně je posvátný všechno, prosím vás. Pro ně je posvátný nejenom život a smrt, že jo? Pro ně jsou posvátný rostliny, hvězdy, manželky, děti, že jo? Jídlo, voda, listí, stromy, všechno je posvátný. Proč? Protože v sobě všechno má ducha. Všechno je to živý. Všechno je to posvátný. Nic není mrtvýho, kámen, nic. Všechno je živý. Stromy jsou živý, rostliny jsou živý. Ze vším se dá komunikovat, že jo? Takže jídlo je obrovsky posvátné a je to... Jsem zažil právě taky takovou historku a nebo denně jsem to viděl, že tam jídlo často se jí tak, že když dostanete svoji misku nebo kus žvance, tak si každý někam zaleze. Protože jí to jakoby v hlubokém soukromí, protože to je nejintimnější záležitost. Jídlo je, nebo pojídání je nejintimnější záležitost. A zase to je jako z toho zvířecího světa, že jo. Ten pes, když chytne kost, tak si někde utíká a někde tam potichu si ohryzává, že jo. Je to existenční záležitost. Existenční záležitost. A proto jsem se taky všimnul, když občas se natočili v Americe nějaké filmy o Indiánech, ale opravdu na tom pracovali Indiáni, tak tam nikdy nebylo vidět, že Indiáni jedí. Ve výjimečných případech se jedná o ty slavnostní záležitosti. To je asi něco jiného. Ty formální věci, ale neformální. Každý je v skrytu. A pamatuju si na poslední takové jídlo, které mi přichystal Ramajo, když se odjížděl, tak říkal, bude želva.
taky to opakuju, protože to má pro mě takový dost taky zajímavý, je to prostě hezký. Takže teď to tam uvařil, každý dostal misku a každý jsme si zalezli, všichni se rozprchli a každý si to tam jako hryzal, že jo. A já si někdy vzpomínám, že jsem prostě hryzal takovou kulatou dlouhou věc a jsem si říkal zatraceně, co to na té kulaté želbě je. Ale dohryzal jsem to a pak říkám, ty Ramajo, co jsem to měl z té želvy? On říkal, z jaký želvy? To byl přeci želvák a takový ho měl, že? Takže to byla taková prostě imitativní magie, no. Takže takovýhle jídla, no. No, jinak samozřejmě velice mají rádi kobylky, jo. U těch javalepitů tam normálně kobylky nejsou, taky tam vozejí kujkuru, to je takový dovoz, jo. A pytel kobyle taky museli jenom utopit a pak je osmahali, no ty se na to mohli urvat, ty se tam porvali ty děti, jo. A protože já jsem měl zase ty z Jablonexu, ty skleněné perličky, tak to oni věděli, tak zase mi tajně nosili ty sarančata a vyměňovali to se mnou za ty korálky, že jo. No, takže jako pondravy se tam jedí, takový ty tuční, který jsou také v kůře stromů, oni jsou takový plný takového toho zelenavého hnisu, že jo, když to rozmáčknete, že jo, tak je to vlastně, to je čisté jídlo, že jo, to je čistý protein, že jo, to je, jako si to rozmažete, jak je po té placce, že jo, nebo tak oni to jedí rovnou syrový, že jo, no, takže motýly tam jedí, pavouky, tarantule tam jedí. Ten můj kmet, tam jsem to neviděl, to byl vedlejší, tak jako to jsou ty chlupatý potvory, jo, sklípkaní, že jo. A když jim řeknete, no jo, ale když oni vás můžou hryznout, kousnout, a on vám řekne, no musíte být rychlejší. No takže se tam jí prakticky všechno, pouze to totémový zvíře, to se nejí, že jo, nebo tyhle ty, jo, a nebo se tam jí, já jsem ho viděl, taky tam jedli, ale zacházejí s ním velice láskyplně a nesmějí hlavně nechat žádný zbytek. To je totiž, když necháte zbytek, to znamená, že si to nevážíte. Jo? Čili tam se to musí to zvíře absolutně sporcovat. Kůže, chlupy, maso, šlachy, kosti, boči, absolutně všechno se zpracuje, aby ten duch se neurazil, že jsem ho ulovil jenom pro radost. Ne, tam lovím proto, aby zaprvé přežil a absolutně ho zpracoval. Že? Čili tam neexistuje, že by nedojedli jídlo. Neexistuje, že? Můžu se jenom zeptat ještě. A není to tady tohle, jak oni se chovají, že jsou tím donucení tou přírodou, tím prostředím, ve který jsou? Ale to samo... není tím myšlením, jako že by k tomu přistupovali třeba k tomu jídlu nějak zvláštně, ale tím, že oni se třeba už potom nemusí najíst, čo? Tím, že oni jí soukromně, protože prostě by jim tu potravu nikdo mohl vzít, tak jako zvířata. Ale samozřejmě, já jako jsem vám taky chtěl říct, že vlastně veškerý ta kultura je determinovaná životním prostředím. Jo, determinovaná. To znamená, všechno vychází právě z toho životního prostředí. Tady je ta příroda krutá, tady se s něma nemazlí, takže oni taky musí to přežívat. Oni přežívají vlastně a musí to přežívat vlastně jedině tvrdým způsobem života. A všechno to vychází, způsob stravy, že jo, duchovno, pochopitelně, všechno vychází. Proto jsou různé kultury na různých místech, že jo. Něco jiného je v Arábii, něco jiného je v Africe, něco jiného je v Jižní Americe. Jednotí je to v tom, že základem je životní prostředí. To znamená i ta víra, proto já říkám, když já přijdu někam, tak já musím přijmout tu kulturu, kde jsem. Já nemůžu k těm Indianům jít a žít si tam jako běloch. Být nepokorný, přivez si tam, já nevím, brambůrky opečený nebo konzervy,
No to jako, to se tam jednou stalo, tam přijeli Němci nějaký, asi dva roky přede mnou, tak Eritana je druhý den vyhodil, no to je urážka přeci, že jo. Jo a to je to bohužel, co se jako děje u nás v Evropě, že jo. Jako, když sem přijde někdo na návštěvu, tak má tedy žít tak, jak žije naše kultura, že jo. Já se prostě podřídit, já se musím podřídit tam tomu. Já nemůžu tam vnášet naše elementy. Prefturanu, jak je tam vnášíme, no tak ji ničíme. To znamená, že my budeme taky zničeni, to je evidentní, že jo. Protože to jako tolerujeme přes příliš, že jo. To je dobrý závěr. Budeme zničeni. Tak. Já bych teďka opravdu asi, to je takový pěkný, silný konec. Budeme zničeni, to už ničím nepřebijeme. Řeknu ti, co jsme teďka vymysleli včera. My jsme se zabývali s kamarádama, jestli taky jde nějak jako jinak říct ta smrt, víš to slovo? Smrt, že to je takový pro mnoho lidí smutný, nebo děsivý, nebo divný slovo. A my jsme vymysleli, představ si, že by se slavilo nulté výročí úmrtí. Že by třeba řekl, děda minulý týden oslavil nulté výročí úmrtí. A lidi, jak by nechápali, říkali, tak to je hezký, gratulujeme, než by jim došlo, že umřel zrovna. Takže nulté výročí úmrtí, to je takový k tomu zničení našemu. Tak to je, jako rozumíš, my se snažíme, když někdo zemře, rychle se ho zbavit, že jo? Jo, co nejrychleji, jo. Naopak tam u těch Indiánů, tam to trvá několik let, se s ním loučej. Nejdřív se loučej s tou tělesnou schránkou a za pár let se loučej s jeho duchem, že jo? Který tam, ta duše tam prostě těch několik let tedy pobývá. A velice podobně, ne podobně, ale trošku podobně to mají i v celé Latinské Americe ty latiníci. Ti taky, ty mají takzvaný veládas, tam se s ním loučí, tam ten mrtvej na tom katafalku je a celou noc se tam lidi scházejí, tam jsou svíce a celou noc si o něm povídají. Do rána, až do rána, někde v kapli. To není, že je to nějaká náboženská, ne, tam prostě leží vystavený a oni přicházejí, ty příbuzní a říkají si, jaký byl, co prožil, jo, a jo, čili natahují to, prodlužují to soužití s ním, že jo. Hnedka ho nelifrujou někam pryč, že jo. Protože to povídání by mohlo být nekonečné. Rozumíte, Mislav tam 45 let jezdí. Mohl by o tom vyprávět 45 let. Takže spíš bychom si dali třeba někdy zase setkání s Mislavem, pokud bys byl pro. Po 45 letech. Po 45 letech. A můžeme povídat o dalších tématech, protože čím více o těch Indiánech člověk dozvídá, nebo čím více o tom mluví, tím víc to provokuje dotazů, protože si člověk víc a víc uvědomuje tu odlišnost a pořád se chce jako ujistit, opravdu teda, opravdu oni a opravdu, opravdu to je tak, je to tak, že teda ty děti takhle a tak dále, to bychom se tady ptali do nekonečna. Proto Mislave, tě vyzývám, kromě toho, že budeme zničeni, což je prostě těch. No někdy. Jestli ty máš nějakou takovou svou závěrečnou vizi, něco, co bys chtěl říct? No takhle, já jako jsem celkem potěšen za těch posledních takových 15 let reakce na tohleto povídání moje, že řada mladých lidí se mě ptá, no dobře, a jak teda změnit ten náš chod, nebo ten náš svět, nebo co, ne změnit, to je silný slovo, nebo pozměnit, nebo něco pozastavit, ten konec náš, nebo co. Jo, já jako opravdu skoro na každý přednášce se mi na to ptají, jako co dělat, jo. Jako, a já říkám, samozřejmě každý může něco dělat, samozřejmě žádná revoluce to nebude, ale něco drobného, něco malého a jde to. A začíná to opravdu třeba tím tříděním odpadu. Hele. Tříděním odpadu, abychom nezaplevovali tu naši přírodu tím odpadem, šetřením vody, šetřením všeho, všech životních vlastně produktů, protože všechno je tady potřebné. A já vím, že před už mnoha lety jsem se naučil, když si čistím zuby, tak normálně lidi to pustějí,
čistěj a furt voda teče. Já jsem se naučil prostě zastavím vodu, čistím, pustím, zastavím, pustím. Byl jsem v Karlových Varech asi před 5 lety a tam ty lidi, jak mi řekli, naučili jsme se to taky. Tak to mě potěšilo. Jo, prostě chránění těch životních produktů. No, mám pro tebe silnější výzvu. Nedávno vypadal kamarád, že šel poprvé v životě k zubaři jeho 95-letý děda, který má všechny zuby bez kazů a nikdy si je nečistil. Já jsem neříkal to čištění kvůli čištění zubů, ale kvůli držení té vody. Tomu já rozumím. Kvůli té vodě jsem to říkal. Ale já jdu ještě dál v té vizi. Nečistit ty zuby. Teďka možná ta zpráva na závěr ode mě je, jak říkali, že slavila ta paní 110 let, Češka, a psali, že ku podivu nebere žádné léky. No právě proto jí je 110 let. Přesně tak. Ano. A tam opravdu všichni se pozastavili, ku podivu stařenka ano. Nic nebere. A stařenka 110. Oni jí byli blahopřát, říkali, že jí je 110, ona se podivila. Řekla, prý, jak je to možný? Protože nějak asi jí taky na tom tak úplně nezáleží, že by to pořád přepočítávala. No. A to si myslím, že je jako jedna z těch malých věcí, jsou taky ty léky. Tak. To, jestli to zdraví. Brát až... na každou, snažit se vylízat z toho sám. Vylízat se. Prostě. Ta vize se mi líbí. To vylízání. Chovat se k sobě jako ke zdravému. Chovat se k sobě jako ke zdravému. Ano. A vylízávat se z toho. Tak. To lízání, jak ten pes líže, to je důležité. Lízejte si ráno. Lízejte si ráno. A chovat se k sobě navzájem jako ke zdraví. To je přece nádhera. To je něco. To bude revoluce v těch domácnostech. Až tam někdo, já dneska nemůžu. Tady máš. Dojdi si. Jak se to ke mně chováš? Tak. No, to by tak bylo asi. No je to moc pěkný. No. To, děkuju, Měslavě. Krásný výzvy. Za návštěvu. Výzvy máme jasný. A pozval bych vás na příště, na 10. května. Obávám se, že je vyprodáno. Takže vás tak jako zvu jenom informativně. Budou tady ty kluci, kteří dělají to High Voltage Show. Pracují s patentama Nikoly Tesly. Sestrojili všechny stroje, na které jsou dostupné patenty Nikoly Tesly a dělají takovou zvláštní show, kterou já uvidím tady poprvé. Znám jenom něco z internetu a tak. Tak tady budou předvádět takové ty podivnosti, jak svítí žárovka, kterou někdo drží v ruce a tak. Protože nesou tu elektřinu vzduchem. Říkali, že některé z těch akcí už jakoby popouzí i fyziky nějaké. Do určité míry na to koukají ty odborníci na elektřinu, říkají v pořádku, ale na některé ty věci jako koukají, že to teda možný není, že tam bude nějaký podvod, tak ty tady budou 10. května. No. Tak to bych vás takhle pozval. Jinak vás tady zvu na dědečka Ogeho, který se bude ještě dvakrát hrát do prázdnin a na všechna představení, která tady probíhají v divadle Kampa. Zdravíme ty, kteří vydrželi a sledují nás na svých monitorech. Můžu se ptát, jestli nezaměříte někdy na Moravu? Kdo? Já? Já jsem tam byl včera. Vy jste vtipnej. Já jsem tam pečenej vařený. My jsme pořád v Brně, pořád hrajeme Brno, Olomouc, Ostrava. Pořád jezdíme. Prosím, Ubolka. Ubolka. 11.6. budeme dělat představení Pátá dohoda v Janáčkově divadle, v tom obrovském divadle. Budeme hrát Pátou dohodu a bude s námi hrát Ondra Smejkal na didžeridu. Bude to představení takový slavnostní nějaký v tom obrovském prostoru toho velikánského divadla. Takže to bude s Ondrou Smejkalem. Ale jsme tam pořád. Kdyby mě zajímalo něco takového toho trošku jako nezávislý o vašich vzpomínkách na To tam dělám pravidelně. Každou chvíli tam jsem. Jmenuje se to KD Rubín. V KD Rubín to bývá. Ale to pořád je. Já nedělám nic jiného, než někam jezdím. Nezavítáte někdy? Pořád. Opravdu se snažíme s klukama, jezdíme na sever, na jih, na západ.
i na východ od našich bydlišť a potom používáme i severovýchod, jihozápad, všechny ty směry provětráváme. Jo, pohybujeme se docela čile a já skutečně hraju téměř denně. Jo, takže docela si myslím, že už víc to moc nejde. Tak. Co? Co se neví? Kde zrovna jste, kde hrajete? No helejte, možná řekněte, že vy to nevíte. Ale se to neví, je to na internetu, je to všude, všude si to takhle najdete, snad to umíte. Nebo já nevím, jako, jak se vám na to mám říct. Normálně jsme v programech uvádění. Hrajeme docela furt dokola na těch samých místech. Je to vůbec není složitý zjistit. Jo. Takže, že se to neví, je komický. Jakože děláme malou propagaci, myslíte? No ne, tak jako my nemůžeme dělat, protože je vyprodáno na všechno. Takže, to bychom byli jako blázni, že jo? Bychom dělali billboardy by někde byly. Pak by všichni telefonovali, co jsme za debili. Ale taky on si každý musí k tomu dostat sám, jako svojí vlastní iniciativou. Ale přesně tak, po indiánsku. Po indiánsku. To se to musí jen tak rozšířit mezi lidma. Je to to, na co já nejvíc jakoby dám, na to, že si to říkají lidi a doporučují navzájem a přijde mi to správný. Jasně. Že tak to máme. Tak dneska jste někteří z vás poprvé v životě objevili Mnislava. Doufám, že se za ním zase vydáte někam. Děláš teďka někdy něco? Pozvi někoho někam? Já jsem byl jako na Moravě nedávno. Ve Zlíně jsem byl. A řekni, kde budeš, to je takový lepší. Já jedu za pár dní do Žatce. Podívej se, Žatec. Žatec? Do Žatce jedu. A pak se chystám do Brazílie. No. Brazílie. No. Kde tvoje knížky se dají sehnat? No, ta jedna, ta poslední, ta se už dokončí, ta už je asi vyprodána asi 50 kusů. Ale právě jsem dokončil další a to je vlastně, teprve, protože člověk dělá pořád věci ad hoc, jo, takže jsem neměl čas na ty moje dlouhodobé pobyty, na ty moje deníky. A právě si říkám, za chvilku člověk může odejít na jiný břeh, že jo, tak si říkám, po mě pak to nikdo nedá dohromady, tak jsem teďko sepsal vlastně všechny moje základní, ty dlouhodobé pobyty. Mm-hmm. A protože já velice, takový můj oblíbenec je Claude Lévi-Strauss, mm-hmm. To je pro mě takovej opravdu člověk, který hlavně taky pracoval v terénu, nebyl to nějaký antropolog od zeleného stolu, ale opravdu prožil ty Brazílii, těch indiánů spoustu let a ty jeho mytologika, že jo, to je světový dílo, kdy vlastně on rozšifroval ty mýty, protože ty mýty, když čtete, tak to jsou, by tomu říkáme, pohádky nebo legendy, báje, dětský, ty jo, pro děti, různý ty zvířata, jo. A nechápeme, že v tom je vlastně zašifrovaný opravdu velký informace o galaxiích, o vesmíru, o životě a k tomu je nutno znát reálie. Spoustu reálií, kdy prostě jedno slovo, jedno zvíře něco znamená. Vlastnost, tohle, tamhle. A také on to pozbírával a rošil. No, já jsem jim nadšený. A on napsal takovou slavnou publikaci jako populární Smutné tropy, že jo? To tenkrát v těch 60. letech to čet každý. A já jsem s takovou jako, ale velkou pokorou vůči němu jsem udělal takovou parafrázi a nazývám tu moji publikaci, která snad někdy vyjde, Veselé tropy. Takže já to napsal Veselé tropy Amazonie. Takže bychom si přáli Smutné a veselé. Smutné a veselé. Ale, Smutné a veselé. Počkej, mám ještě poslední otázku. Jak se loučí indiáni? Protože já znám ty horský indiány, a to je loučení opravdu docela tvrdý, protože tam, když řeknete u těch na návštěvě v té vesnici, že už jako budete muset jít, tak oni řeknou,
ještě musíme tančit a pustuje hudbu a pak to trvá hodinu a půl. Hodinu a půl probíhá tanec, oni se s váma střídají, a když se dostalo poprvé, tak jsem si myslel, že to bylo výjimka, a pak se dostalo znovu a zase, to samý. Řekli jsme, tak už je čas, my už nebudeme, a oni, jasně, takže ještě tanec. A jak je to u amazonských, co si přejou, když se loučí indiáni amazonští? Přejou si něco? To je perfektní. Jeden šaman v Peru mi to řekl krásně. Šli jsme, to je v Bolívii, to bylo v Copacabaně, a my jsme tam šli v horách a on mi šel ukázat to pohoří, kde skamenil ten had legendární, ten obří had. A to pohoří je vlastně ten had. A on mi to šel tam jako ukázat a pak jsme takhle spolu šli a on v jednom místě té cesty řekl, já jdu tudy. A bylo to. To byla nádhera. Jinými slovy, když chceš jít, tak jdi. Chceš odejít, tak odejdi. Tak. Tak, ahoj. Vážení, tleskáte amazonským indiánům za prvé, ne mě. A ti také netleskají. Indiáni tleskají o stehna. Ale o nahý stehna. Indiáni tleskají o nahá stehna svých žen. Svými boky. No tak.